Takže vážení, já vás vítám na dnešním streamu Area zóny 51 a vidíme, jak se mi podaří, snad to dneska dostreamuji. No, měl bych streamovat i na Twitchi, na YouTube. Na YouTube to běží, na Twitchi by to snad mělo běžet taky a na Mixeru. Ahoj, ahoj, vítej. Čau Blepíku, vážení, nevím, jak dlouho budu aktivní, protože teďka mě vyvstaly, vítej, Ghoste, vyvstaly mě problémy a jako osobní životní problémy. Kdyby náhodou nešel obraz, budu moc rád, když mě na to upozorníte, jinak to pak hodím na plochu, přes plochu, že bych streamoval přes monitor. Teďka se nacházím po zabití doktora, co si vzpomínám, vystupuju z výtahu. Teď to vypadá, že je to v pořádku. A asi se mi nebude ukazovat chat, takže já si to ještě udělám jinak. Takže malý moment, vážení. Stream chat. To se ukazuje. Na YouTube se mi tady. Jo, takže pak tě máme. Dobrá. Hnedle se vám budu věnovat, hnedle vám budu odpovídat. Dejte mi malý moment. A je to v novém okně. Pojď. V prohlížeči. I v nejhorším si otevřu chat přímo z YouTube. To máš na maximum. Já když tak uberu ještě hru lidi, zdůř Davide, vždycky vás tam vítám. Zatím se mi chat nezobrazuje, kde by měl a jak já potřebuji. Tak, musím nějak vyřešit. Hra se dá snímat přes obrazovku, dá se snímat i přes... Jo. Stream chat, jo, ten link to bude posílat. Takže já mám radši 3 chaty otevřený, uvidíme, který pozorovat více. Tak abyste psali, třeba když budete na Twitchi. Toť otázka, že jo. Si to tady ještě porovnám a jdeme na to, jdeme zabíjet temzáky. Tak zatím chat vidím, až to přehodím, tak se mi to tady trošku posune. Kdyby nešel obraz a stál obraz, audio, hlasitost, efektu. Hra je od českých vývojářů, jestli se nepletu, ne, hra je s českým dubbingem, Temzáky a začneme s masérem. Jinak se vám omlouvám, já mám fakt problémy osobní a nevím, jak to zatím vyřeším. Takže asi tohle, dokud budu moct streamovat, budu streamovat a až nebudou žádný streamy, tak je na nějakou dobu jsem prostě mimo a snažím se dát všechno dokupy. Nebudu to více rozebírat. Kdyby hra více řvala, prosím vás napište, budu moc rád. Tak jo, už jsem moc vykecal. Návrat do hry. Tak. No, jsem zvědavej. Všecko se mi obrátilo na ruby kvůli páteři. Tak nevím. Fuck off. Tak. Jo, tohle asi nedám, vážení. Mám nějak zrychlenou moc myš. Tak jdem na to.
Snad to dneska dostreamuju. All Delta and Bravo, please come in. Do you read? If you can read this message, please switch to Dreamland's internal network communication system. Repeat. Please switch to Dreamland's internal network communication system. Tak jo, tady to mám zmáčknout, teďka nevím, čím to bylo, Ečkem, já nevím, vážení. Ečko, Fko, zežer to už. Já se ještě podívám na nastavení, všechno běží. Doufám, že jo. Nastavení profilu. Jsem zapomněl, jak se to ovládá. Trapas, rozložení klávesnice, použít sebrat tabem. Aha. Dobrá. Jsem rád. Jo, děkuju Miloši. Miloši, děkuju za odběr. Vážení, chci se vás ještě zeptat. Zvuk je slyšet taky ze hry, protože já tady slyším odběry. Pokud ne, tak mi prosím vás napište třeba Béďo taky. Tak jo. Když ale tohle už jsem měl za sebou, tak to doktor je dobře, je slyšet, ok. Nebo jo, to jsem měl za sebou, nevadí, tak si to zopákne. Aspoň budete mít přehled, co se tady vůbec odehrálo. I'm happy to see a familiar face. I'd be happy to see a lot more than one. We got blindsided. Some kind of creature kept us pinned down here. Creature? That was an alien, Lieutenant. Aliens or not. We need to get those artillery turrets loaded. Tady je soutěž boťáků, koukám v chatu. Služ má co? Tak, teďka já, co si vzpomínám, tak já musím zabránit a aktivovat tady ty děla, oni to tady pokosej. Je nějaký zbraně, ale já nevím teďka kde. Trošku mimo. Tak já tě musím dělat. Ale já se do toho dostanu. Tebe balíček s municí. Jo, už mě to pustí, okej. Jo, největší běh je tady to. Musím teďka do skladu a tady dostat ten balíček z municí. Rakety. Zdurž, fejku. Jinak doufám, že ti to stačilo jako odpověď, protože poslední dobou nemám náladu skoro na nic a nechci to přenášet na vás. Tak, hurá, jdem to tam pálit. Jo. Možná později, dneska možná bude i Fortnite, ale to tady myslím jenom emzáci. Vypadal jako emzák. No, spíš jako zombie, no. Lidi si dřív představovali, že to jsou že jsou to emzáci. Ona je tady mimozemská infekce. A já nemám správný save, já bych to nahrál. To není profilu. Stav obtížnost z kampaně, a jestli to můžu dát, mám to nejtěžší. Já vím, že jsem byl až za doktorským. A taky budu řešit létající talíř. Tak jdeme na bitku děla. Okay. Tak, pojď.
Now let's see what this baby can do. Jestli seš tady kvůli Fortniteu správně. Fortnite není moje náplň. Tak, teďka bude veselo. A já to tady musím vykrývat, za chvíli půjdu znova do toho skladu. Totiž Fortnite vůbec nebaví, já ho hraju s váma, ale jinak mě nebaví. O ty poslední sezóny mě přešlakují. Je mnoho jiných her, které si zaslouží, aby byly vidět, když jsou zapomenutý. Hej, jednotka tyhle patří. Ale nevadí, nejsem zas tak daleko. Je možný, že stream se taky přeruší. No, už devítka byla k ničemu, nebo... Nevím, no. Teďka už je to spíše e-sport, než jako to bylo. To bývalo dřív, že jo. Tak. Spíš počkám, až se vykosej. Dobrá, v pohodě, Béďo. Teďka nebude jenom tohleto, na tohle dostreamuju, budu rád, když to streamuju, protože to stojí za to. Teďka se rozjíždím, otevři zdroj energie, jo, takže já tam musím zase běhnout. Já to neseberu. Zase do zbrojnice, tam jsou kabely. Tady už o tomhle vím něco. Rád bych fakt mohl utíkat. A největší teď je tenhle ten. A teďka tady budou pavouci. Máte rádi pavouky? Pacho! Pavička ti neříkala, že nemáš tak prudce otvírat dveře? Tak, vypařené. Jsou prči. Nemám hávka, vážení. A to tak. Ještě pavouci nebudou. Dobrá. Byly to nějaký náboje, kámo. Jenom 7? Tak to vyhrajem celou bitvu. Dobrá, teďka tam musím. Zpátky. No, lez tam. Protože se jim to přerušilo a oni je nemůžou vykillit. Jinak, tahle mimozemská infekce, která tady je, tak to jsou původně lidi, jenže transformují se a později uvidíte, že země bude taky po ním nějak upravit, protože jinak mě tady jakože zabijou někde v části. Pak nakonec ten velitel, nebo jak bych to řekl, generál, má v tom prsty. Pošej. Po mně zase aktivní. Command, this is Haz Team Delta. Do you read me? I read you, Lieutenant. Vypadá jako když střílek We've po located sobě. an armory within your proximity. Access it for additional supply. We're working on extracting you now. Roger that. Marco, put that cannon in Praská mi good use. zvuk. Jak praská? Jako v mikrofonu, nebo... Oni tady mají takový jako je praskavý zvuk. Dobrá, ještě trošku poupravím. Musím se hodit na plochu, tady se mi to celý rozhází. No, zamřem, když to nefunguje. Mikrofon, jo.
To já jsem na něj před chvílí sahal, že jo. Teďka na to taky sahám. By to mělo být snad dobrý. Jo, fakt to nějak dělá. Z jakého důvodu? Filtry. Všecko by mělo být v pořádku. Jak trošku stáhnu, třeba to pomůže. Nevím, asi s tím nic nepůjde udělat. Tak malý moment, vážně. On byl povypadlej kabel. Tak proto to dělalo. Tak. A už by to mělo být dobrý. Možná, že jsem o to zavadil trochu. Tak jo. Tak pokračujeme. Asi dáme sem. Asi dáme takhle. Prčic. Zase nevidím ten chat. Tak, takhle. Kdyby náhodou, teďka se budu soustředit na to, abych je postřílel, protože pak do toho děla musím vlízt a tam to prostřílet, abych se dostal dál. Let's recon that storage area. Follow me, Cole. Jo. On tady dá na straží bombu. Ale až za chvíli. Tady do healu. Got it. Now we're talking. Grab some explosives. I'll cover you here. Kudy ono to bylo, já už nevím. Kudy se musím dostat dál? Ty. Jo, tady. Palouci! Palouci! Pojď sem, Palouku. Je mi z nich zima. Tak jo. No, doufám, že skočím teďka dobře. Jo, tady, tudy. Tam zalez. Prčic, tudy asi ne. Tak mám bombu na to zneškodnění. Dělej, pojď! Bylo by to ještě náboje. Kde to bylo? Tudy, že jo? Ne, počkat, to není to správný. Tady. Jo. Okay, now to
set that explosive. Follow me. Dobrá, tak jim jdem naložit, ale utíkej. Pojď, kámo. Cole, hand me the explosive and hop into that turret. Polož bombu. Dej mu bombu. All right, Cole, Zůstaň get ready tady. while I set the explosives. Dobrá, ale já tady nezůstanu. Je na mě moc. Okay, Cole. Take aim and shoot the explosives. Jo. Chránit, dokud to nebouchne. Použij. OK. Já si srandu. Jo. Tak ten by měl být poslední. Let's go! Now or never. Now's good. Cole, get your ass moving. Marco, take point. Let's move it! Tak jdeme. Hoši, zachránil jsem vás, tak je čas jít na oběd, že jo? What the hell? Co to je? Transport inspekčený. It's that thing again! Přece byli snažený. Covering fire! Covering fire! Piece of me! No, všichni jsou mrtví, no. Ten už jde zase zpátky, kuchař jeden. A co to bylo? Proč se nezachraňoval? Takže, hlavní hrdina, pokud nevíte, tak je Ethan Cole. Is there such a thing? I have to be hallucinating. Tady Madness must vypráví be a o side effect tom, of the virus. co se stalo, že oni ho nějak upravili a že se on zajímá But as long as I'm jedinej still breathing, there's nothing o else to, co tam je but to vlastně. follow that voice. Teďka budu mít ty schopnosti. Jsem jeden z nich. Doufám, že jsem nevypnul mikrofon. Tak. Jdem se živit. Téčkem je můžu sežrat, rozbít, doplnit staminu. Takže teďka tam bylo nahoru. Nemá rád prudký světlo, ale... Počkat, kudy ono to bylo? Dolů, nahoru, nahoru, dolů. Já si tohle vezmu. Jsem měl nějak dostat. Jo, on tady ještě jeden, tak pojď.
Není, puste mi žebřík. A to je moc. Ježíš, kolik vás tu ještě bude? No tak pojďte. Maminka má hlad. Jste na nižším levelu, takže jako jo. A musím počkat asi, až sem všichni slezou. Jo. Tak pojď. Díky, kámo. Karanténa skončila a lezem. Další sekce. Teďka ještě vlastně doktor je naživu, já bych měl jít za ním. Sam! Ježiš, já spadnu dolů, to není dobrý. Kde? Halou? Oni jdou za mnou. Je ten žebřík. Počkejte, já si vylezu nahoru, ať vás vidím. Ani nemusím čekat, ne? Jo, vlastně tady musím vylít po žebříku. Tamhle. A já zkusím očůrat, někdy to jde. Třeba mě dají pokoj. Krytinový pokoj. Tak tam to bylo. A proti? To je hloupost, ne? Kdybych si pamatoval ten save, že jo? Hop! Dobře, já je tady vykuchám, pak na to přijdu. Jsou dole, že jo? Puťa, puťa! Tatínek vás hledá. Ten se stají nějak za šprajc. Tu. Měli být všetci. Já vím, že musím nahoru. A teďka kudy? Je to zavřený zatím. To bylo tady nějak přes trubku. Co děláš? Už padáš? Kdo ti to dovolil? Moc utíkáš. Tak ještě jednou. Nahoru. Pojď. Pojď. Kde to je? Ono přesto moc není vidět, že jo? Trčíc, babičko, čaruj. Žebřík. To snad není pravda. Proč já nevlezu rovnou do toho, že jo? Ten si to nejede. Pojď. Jaký to je safe? Uložení, nastavení profilu. Stav autoukládání. Nechci. Defekty. Dobře. Je tady něco, že bych se mohl transformovat, prosím vás. Já ještě nemůžu samozřejmě. Píp, píp. A tamhle je číselný kód. Zero action. Tady! On jak má ty schopnosti, jak není skoro vidět, že?
mohl udělat rovnou. Tak. Takhle bych rozhodně nechtěl vidět. Jo, a teďka do klimošky. Super. Nepotřebuju. Seš! Už jsi zdech? Super. Já to taky není ono. Kde jsou ty vrata? Kde jsou ty vrata? Tady. Tady je další výtah. Jo. To je zase dolů. Já nechci dolů, já chci být nahoře. Abych to zablokoval, bejtýma. Tady byl. Mám najít ty dveře, mám to je... To je schodiště, tak já jdu po tom schodišti, jo. Koukat do země, aby to bylo vůbec vidět. My time is precious. You must find Dr. Cray. Only he can prevent your descent into madness. Find the mutagen, and I will ensure Cray finds you. Kurňa! Pojď sem! To je už to. Good fly pen. No tak nevím. Titulky tady nejsou, měly tady asi být, ale nejsou. Prostě tady titulky nefungujou. Jediný co, že mi to ukazuje, jaký jsou úkoly v češtině a tak. Takže jako... Bohužel no. To jsem já aspoň nenašel. Ani v hlavním menu... Audio... Stavení profilu, tam je... Ovládání, stav uložení, název profilu a tak dále. Je tak asi zhruba vše. No jedná o to, že ten frajer, co se mnou mluvil, tak se mnou bude mluvit ještě znova. No a teďka největší průšvih. To může být. Vejtahem zatím nemůžu vlastně, jo. Tady přijdou vojáci a já nemám zbraň. Jakou stranu jsem to měl teďka jít, nalevo? Tam zatím nemůžu, musím najít tlačítko. Tak pojedu vejtahem, že jo. Nemáš zbraň pro sebrání SMP munice. Jo, teďka bude transformace. Krásem. Čau, kámo. Jak to, že mě kucháš? Nemusíš se závat, já jenom chci do tebe střílet. Jo, X-ko mám pro změnu na mutanta z člověka nebo obráceně. Nepřátel doplňuji. Pak tady ještě se válejí lidi, z kterých můžu sebrat tu staminu nebo tu energii na proměnu. Tím pádem jsem určitým způsobem imunní. Pistole. Rokovnici nemám zatím. Pane doktore. A survivor. Tenhle ten... Interesting. I am Dr. Cray, head of the Jemu bioweapons se snaží pomoct.
I see you carry the virus. A vyléčit, protože jediný, který mě může fakt pomoci, jo. You need to come to me quickly. Jo. Poslouchej mě, poslouchej moje instrukce, běž za mým hlasem. Najdi doktora Kraye. Kray už jednou umřel v předchozím streamu, tady jsou dodatky. Tohle potřebuji oskenovat, počkat, aby mě neviděli. Musím mi zpřístupněj. Další kurňa! Věci! To stane. Musím to skenovat znova, že ne. Tak já se transformuju, dokud mám nějakou energii. Jdeme na ní. Jsou dva způsoby, jak se to dá udělat, oba způsoby jsou trošku nebezpečný. Tak jsem zvědavej. Tak, injekce, tady nejsou. Mimoškou neprolezu. Se zbývá po nich. Ale musím mít energii do prči. Pojď. Hop, do vejtahu, kámo. Tak pojď. A lékárny tady nejsou, máte tady jeden život, jo? Oni tam ještě budou. Krása, to nedám asi. No tak, nemusel jsi tam mít vypínačku. Se zapomněl, jak je automatické ruční ukládání, to bylo ovládání, rozložení, že mě takhle nemůžou zabít. Screenshot nechci. Takže tady bylo ukládání ještě. Tak uložení automaticky, no. A na easy to hrát nebudu, protože je to nuda. Musím si dát prostě majzla. Mít brokovnice, jak je to lepší. Počkej, ty dveře se strašně otvírají pomalu. Oni za mnou dojdou, takže já za nimi nemusím zase. Tak tolik. Chtěl projít tenhle úsek, pak už to bude v pohodě. No, by měli být snad všechny. Všetci. Zalej za to beč. Já už nemám granáty, že jo? Mám ještě. Teď tam jeden pošlu. Raději dva. Taky
ty bod v ohni, no super, takže já už můžu znova. 5 granátů. Tak nejsou tady fakt náboje. Super. Je to tady prošmejdím. To je na zbraň. No. F5? To F9, já teďka nevím, jak to se neukládá. Třeba aby ke mně přišli, že jo, pak už to... Zhruba dáme to. Kurňa, zrovna došly náboje. Tak polezte. Pojď. To je totiž hodně pitomý úsek. Já se jich trochu bojím. Vole, já nemám hápka do prčic. Mutant mi je nedoplní. Náboje taky. Nechceš to přebít, prosím tě? Bože. Tak, dobře, palečky. Ty vole, ale... To nedám. Pojď! OK. Tady někdo zůstal, ne? Musím jít aktivovat. Tady můžu doplnit staminu, jenže já ji mám. Všechny je tam zabijou a já je nemůžu zachránit. Chci se zabít. Nemám kartu. Výstupovou. A další patro. Chci tu brokovnici zpátky, prosím vás. Nazdar Kingu, vitej. Doktore. You must take care. The infection can take you over. The antitoxin has only provided you with temporary comfort. As your condition deteriorates, you will lose control of your humanity. So hurry, Mr. Cole, if you want to live. Jasně, doktorský, budeš to tam chránit, abych já se tam snažit, abych se tam dostal opět v pohodě. Ale vám to nic nedělá? No, super.
Jste mě hoši. Můj bože. Počkat, ale když tam je něco, tak by tam mohly být náboje, ne? Když vlastně tady už jsem to vybral. Dobrá, já jedu do dalšího patra. Ať můžu. Blíže k doktorovi. Tak trošku zádrhy, ale dostal jsem se dále. The mutation takes hold. I hunger to consume my enemies. They become nothing but fuel for me. I try not to use its power, but I must. If I am to choose between mutation and death, the choice becomes increasingly clear. Vnitřní změny. To bude taky zajímavý. Ale do prčic. Se tam nechce. Ale budu muset. Budu muset. Vole, tak jako... Ochu. Ty jdeš. Pojď. Tak ne, tak jdu já. Počkej, při mutaci. Jo, můžu vypouštět parazita, tak to se vám neříkal, že vlastně mutant, který ho má v sobě, může pouštět a tím se chránit na dálku a napadnout a nakazit je. Kráso. Tam ten hlavní vzadu, ten je pěkně. A tady zaseknu zase na chvíli na automatu, jo, super. Kdybys mohl přebít a bylo by to super. Ještě víc super než normálně. Tohle to si... Jo, pojď si pro mě, pojď. Se mě bojej, totiž, já ne. Maria, teďka to tady musím vyřešit, já. Jo, ten hlavní mi utek. To prčic, ne? Ještě, že to padlo za mnou. No, je to horší. Again, pojďte všichni ven. Budu vás moc políbit. The latter stages of the virus. Tohle jsou ty ufoni, jo, kdybyste náhodou nevěděli. And aggressive. A perfect tool for spreading the infection. But that doesn't last long enough to spread the virus. The cycle then continues through its contagious corpse. A breeder of yet more virus-spreading children. Připomíme nám je to prostě z jednoho hororu. A oni se umějí portovat, já ne. A já se dostanu dolů, pak musím vypustit tamhle toho chudáka. Tím pádem dostanu staminu a tak. Takže jdem na to. To bude veselejc.
Tak rysí lavorka, vážení. Someone from topside. No matter. Our soldiers will take care of you. But he's been infected. Even better. Yes, even better. Should our guest have some company? Yes. How appropriate. Tak jo, no. My si pootvíráme různý VD. Tady takhle to vyřešíme jako mutant. Tak, kde jsou další? Oni mě zkoušejí, jak já jsem výkonnej. Jako člověk bych tady moc dlouho nepřežil. Tady oskenujeme. DNA a takové věci. Takže kyslík, dusík, stopa, neznámá. Původně člověk. Je to tak. Bitva skákače. Tečka. Tohle si všecko zpřístupním, ale takže se musím dostat do kanceláře tady, někde nahoře. Jo. Buď vysvobozen. No, tak. To tady si přivoláme vejtak. Plošinu teda. Tenhle mi zmizí, co si vzpomínám z první části, když jsem to hrál. Vítej, Bedvígu. Péďo, vítej zpátky. Tak. Můžu skočit dolů, ale nechci si ubližit, nemám zdraví, nechci to opakovat. Jdem nazbírat náboje a zdravíčko. A ještě jednou probudím. To nejde. Terapie elektrickýma šokama. Tak kde ono to bylo? Zapli... Já nevím, proč to zlobí, hele. Ale fakt nechápu. Ono by to nemělo běžet, ale prostě to takhle je. Véďo, fakt nevím. To už je podruhý, co se to stalo, že jo? Co se takhle děje. Ten druhý stream, když bude lepší, tak ho nechám. Rád to přejmenuji. Jak dík za upozornění. Takže vážení, můžete mi psát na obou stranách. A jo, já jsem to chtěl oskenovat. Jako v Dauntlessu tam jsem lehce pokročil a ne moc. Tak hápka bych měl. Tady bylo něco někde. Budeš tady? Super. Tohle je právě teďka, na kterým chatu reaguješ, tak to je na YouTube, co jsem si otevřel, a jinak na Mob Crashi. Já nevím, proč to tak je. A je dobrý, kdyby to šlo mít víc počítačů a zvládnul bych streamovat 2 hry najednou, což by byl docela bugr. Teď tu ještě... Jo, tady. Sbírat náboje. A vzpomenout si hlavně, že vážení, pokud píšete na YouTube, tak pište na YouTube. A ten druhý stream, jak tam je psaný. Teď tady je taky super. Je dobrý, že mě slyšíte, já jsem myslel, že to mám vypnutý. Utnutý a... Já mám brokovnici. To je škoda. Tak teďka myslím, musím nahoru, nebo kudy já jsem si vzpomenul hlavně. Jo, to cukání to dělám já teď. Hurá nahoru. Nejsem si jistý, kam přesně. Ono by mě to mělo ukázat. Nebo jsou to dveře dole? Tady nic není.
Kde tady jsou dveře nebo něco, že jo? To jsem vybral. Tamhle ho můžu ještě jít jednou usmažit. Je to... Konečně jsi svobodný, hochu. Jo. A ser sice ne, ale... Mr. Cole, the soldiers of the Illuminati are destroying the base, removing the evidence of their existence and the pact they made so long ago. If they destroy the elevator power conduit, you will be unable to reach my lab and receive your cure. Stop them. Then find me. Je to baví. Takže najdi energii vedení, energetické vedení, tím pádem se dostanu za tyhle dveře. Jo, což... Nevím, jestli to není tady. To je plošina. Vážení, ale jinak sleduju i na Twitchi, jo, kdybyste náhodou psali. Tady to nejde. Pak je to vedení. Vedení odjelo na dovolenou. A! Dobrý. Hlídej si záda. Jo. Tady přesto si můžu doplňovat těch mrtvol tu staminu na monstrum. Pojďte, hoši. Fakt to byla pravda. To se lek. On prolez zdí nebo co? Tady za těma dveřma určitě jo, jsou pěkný, no. Přesně tak. Uj, to bylo pšou. Hej. Bude veselo, já se proměním. Jdeme umírat. A jich tady je. Asi vydošla stamina. Dobrá. Prášíme to granátama. No to zkusit. Jo, fakt. To teleportuje. A škráble mě, to je dobře. Jo, toho chudáka, co jsem tam usmažil, oni jim stejně dělali pokusy a minule mi napsal, že bych rád byl svobodný a podíval se, že nikdy neviděl nebe. Tvůj tajbl. To prčic, proč nemáš přebyto? No a teďka co? Jenom jeden. Ty tam bude určitě, jo? Hej, soudce Dredd! Co tam hned děláš? Já vykouknu a dostanu přes tlamu. Dobrý. Jo, je tady. Si nechtěl pokecat. Konečně milovaná brokovnice. Jako v Blackovi, jestli neznáte hru Black, tak byste si ji měli zahrát. Protože je fakt super, to byla revoluční hra na PlayStationu. Teďka nevím, jestli napravo nebo nalevo, já už si nespomínám. Nepamatuju, tady budu umírat. Nemám hlápka. A za těma dveřma jich je. Tam je potřebuju takový knoflíček. A tak se tady uknu, jestli tady někde něco nezůstalo. Ne. Jo, tady. To je všecko. A když doplním staminu, doplní mi to i zdraví, myslím.
člověka. Tak cucej. Tak ne. Zbraně jsou cool, no. Co jich tady je málo, ale pak tady ještě je sniper. A toho zatím nemám, to budu mít tak zhruba za půl hodiny, pokud se mi to poštěstí. Takže... jo. Máte radost? Tam jich je jak much. Já se tam nechce. Tamhle do toho, když střelím, mělo by to bouchnout. Hele, levitation. Já se vždycky toho doktora leknu. Mr. Cole, you will find the power conduit further down the hallway. The forces of the Illuminati are near. You must stop their treachery. Vedení a zabrání jeho zničení. Takže energetická energie je tamhle. A za těma dveřma má jich je 5 nebo 6 těžce ozbrojených. Někteří mají i brokovnice. Out. Ne! A mám na to pár sekund, jako. Pojď, nezavírej to prčic! On mi umřel. Minigun. By tu byl pěkný, jo? Minigun by byl fajn, no. Je! Do prkeny ohrady! Já nemám granáty! Oni mě neviděli. No, to jsem mrtvej. Držante granáte. Jo, když ono tady není kde se schovat pořádně, že jo? Utíkat nemůžu. Tak ho seber! Já to musím zastavit. Pojď tady, byl, ještě tady někde byl. Jen tak oupí. Minigun je super, takže... To je účel, abys hodně umíral. To je pravda, no. Ty, proč to je skenovat? Takže bezpečnostní karta do dalšího levelu. A v co se jako proměníš? Já se proměním v takového vyvinutého mimozemšťana, nebo jak nad člověka, jak by se tady dalo nazvati. A... jo, tady to se skenuje. Protože oni mě infikovali a moje tělo reaguje tím něco jako Superman a takové věci. Si představit člověk. A doktor mě chce zachránit, abych byl jenom člověkem. Je to epic, jo. V určitých věcech. Tak. Excellent, Mr. Cole. Jo, There may pane yet be Cole, bylo to vynikající, když jsem už tolikrát My lab uvěřil. is well defended for now, but dark forces are beginning to trouble me. I await your arrival. Si budeš omlouvat za, že jsi mi způsobil trouble? Ne, to není. Ale ne, ulička smrti. OK. OK. Dobře.
Víte, že nemám rád tady ty uličky? Škoda, že ti nezůstanou ty v těch soubojích. No jasně, no. A ne určitý omezení. He dangles a carrot in front of me. Promise of a cure if I save him. He better be for real. This thing I've become, I don't know how much more I can take. No takhle teďka vypadá, že jo. Život nebo smrt, tak. Je dobrý výstih. Už jsem skoro u doktora. Zdrž DG Spoky. Dneska to rozhodně dostreamuju, ať se děje co chce. Tato cesta je zavřená, najdu ti jinou. Work your way through the maintenance areas and find my lab. Najdi servisní výtah do laborky doktora Kreje. OK. Tady to bude zajímavý, protože... Jo, teďka budu mít tu snipu. Budem postřelovat. Úplně nádherná. Ale koukejte. Můžu to i zoomnout, jo. Akorát to ovládání je takový, no... Teď co? Trošku pitomý. Je to starší hra, co byste chtěli, z roku 2.4, pokud se nepletem. Nové granáty, ty už jsem minule získal, takže nový nejsou. I když hodím jeden tenhle ten granát, tak se nejdřív nafoukne a pak je to všechny vcucne. Ještě jich tady pár bude, určitě. Já tuhle zbraň miluju, nejdřív jsem miloval ty brokovnice, ty jsou fakt jakože, jo, super. A teďka se tam musím dostat, což je po schodech nahoru. A hlavně nemysnout, protože jinak umřu. Teďka si jdeme s nima pohrát, co vy na to? Tak, jeden, kde je druhý? Ty vole, hejbej se! Jo, žaludku tě nakrmíme. A kdyby to bylo trošku citlivější, tak se měl jít míří, ale... To? Jo, ze zhora. Co se dá dělat, no. Já musím, myslím, až dolů. Asi nejsem jistý. Jo, určitě. Tady to musím všechno zastavit za chvíli, protože to bude k výbuchu. Nemám ruku, oh bože. Třeba najít ruku. Ona tady ta ruka není. Tak to potvrď. Běž žebřík nahoru. Hele, jsi nějaký přehnaný a hladovej. Jo, tamhle, pojď. Buď já, nebo on. Ty kráso, teďka se to pěkně minulo. Jo, takže je to detonátor. Jak se to nafoukne, tak je to v čoudě. Přesně. To jsou, oni to tady nějak jako nastavili a to jsou nějaký jádra plazmový, energetický tyče. Jestli jako máte v Temelině, když si to představit. Ty vole, co? A já to musím postupně všechno tady pozastavit. Ale jenže teďka musím najít cestu ven. Jsem neviděl skákat asi. Počkat, musí tady být žebřík, no jo. Sere. Víš, že máš brýle, sice na počítač, ale jsi slepý jak teď. Tamhle je výtah. Klepem ti na nebeskou bránu. Zaklepem ti občas i kránu. Polívím dětskou bránu. Tak jo. Vůbec se vás nebojím. Tak hurá na druhou stranu. Asi umřu.
Tohle jsou otravný jak všichni. Ne! A? Ještě tady jeden. Jak mu to rozstříklo tu plastovou hlavu, nebo z čeho je? A odsaď se teďka už nedostanu, jo, vážení. Teďka to tady musím vyřešit, abych se dostal, pokud se nepletu, tam k těm dveřím. Jo, a on to tamhle ten zmetek odpálí. Takže já, pokud si nedám pozor, tak umře. No a tohle je dobrý na snipu, protože jich tady bude pak víc. Já musím zapnout tady to tlačítko, ale teďka nevím, jestli musím dolů, nebo na druhou stranu. Na druhé straně to vlastně nějak je a já se tam... Jo, dole je vejtah, tam se vlastně teďka takhle dostanu. Tady teďka tady vylezou a já budu muset dávat pozor. Tak hurá dolů. Jsou pak pavouci! Kataleny, že bych si je mohl zkusit odstranit. Pěkná hlava. To je ten druhý, nebo třetí. Tak, super. Zatím klid, na tohle si vezmu brokovnici. Že tam jsou ty pavouci. Já mám rád žebříky, už jsem jednou tak rychle sjel, že jsem to nestihl naběhnout. Musím čučet do země, aby slez. Díky, kámo. Teďka bude veselec, protože oni na mě budou útočit z levé strany, z pravé strany. Já si musím dát majzla a hlavně když se budu vracet. Tady pak bude jezdit takový, já nevím jak bych to nazval. Jo, když bych skočil na toho, tak se upeču. Usmaží mě to zaživa. Granáty. Výstupovou kartu. Seberu. No, teďka by se to mělo snad otevřít, ne? Teď ten most nebouchnu, jo, já musím zpátky zase stejnou cestou, pak se budu muset znova. A dostat se tamhle na ten žebřík, vylez, hele. Trochu ty dostaneš do hlavy, že se ani nepomněš. Hejbej se chvíli, máme tě rádi. Usměj se. Tak, do hlavy zrovna ne, bylo to do boku, asi injekční přepich. Na koupe tady je tak trošku i ta pistolka 9, že jo? A už jsou tady zas. Išoni! Ale jen ty jsi ten hater na ty moje komentáře. Proto nechtěl umřít. Lezem. Jo, přesně tohle jsem říkal. Oni jsou. A tam jsou. Tak, ten jeden. Necukej se, když se snažím hrát, prosím tě. Jo, potom jsem říkal, já na tohle musím skočit, pak se dostanu sem, pak vylezu nahoru a pak teprve do těch vrat. Vypadáš jako Iron Man. Vypadají jako Iron Man, no, trošku jo, no. A nebo jestli jste viděli Shohan, nebo tak nějak ten film, tak rozhodně tam mají takový podobný obleky. Ne. Rychle a zběsile, tam je to už fakt přehnaný, já jsem ho teďka nedávno viděl. A dolů. Ještě lékárnách si vezmeme.
Trošku jo, no. A je různá inspirace z těch filmů a z různých her, co to použili. Nějaká rychlá a zběsile mě nepřipadá rychlá a zběsile. Přístup povolen. A teďka bych měl skočit na to. Tak pojď. Dobít to tam a jedem. Tady se můžu zabít. Hop. Jo. Ano, kamarádi, máme se rádi. Ale já vás ne. Mají pěkný obleky, jako líběj se mi, jo. Počkat, nenechal jsem tady nějakou zprávu nebo něco. No, aby to byla škoda, hele, náboje do broky, granáty, ty vcucávací. Zdraví, to jsem nemohl předtím... Hej, mluvím, tak nepřerušujte. Nemohl jsem sebrat. Zase doktor. Možná to je, no. Kdy bude Dauntless, Green Ghost, Dauntless, nevím proč to běží dvakrát, ale dívej se teďka na Areu a piš mi tam. Dneska možná bude Dauntless taky. Pokud všechno stihnu. Na to 3 minuty, abych se tam dostal. Dobře. Teďka musím vypnout ty jádra, jak já jsem říkal, to přehřátí, což je docela na prd. Málo zdraví. Warning, containment field unstable. Já. Já jsem na vás zapomněl, že jo. Johane, nezlob. Zatím dobrý. Nesmí potkat tam ty ostatní. Na to 3 minuty, jak jako mohl bych to dát. Můžu si s nima tady pohrát, ale já si s nima pohraju až potom, pokud se tam... Teď mě tady nebude někdo brzdit, že jo? Tak jo. Chtěli jste to, máte to. Jsme nahoře. Já se ani netrefím. 3 minuty do exploze. Dobrý, víte co? A na vás. Co neděláš? Ne, a ne, umřít. Jedna ruka, druhá ruka. Mi tady chybějí 2. Třetí ruka. Čtvrtý šohaj půjde dolů. On mi uteče. Transport system deactivated. Čus, Marty. On už je right na area 51. Jo. Nevím proč jdou 2 streamy, už se mi to stalo dneska po druhý, takže ten druhý, co je nazvaný Dauntless, potom odstraním a nevím, proč to dělá takhle Greene. Jinak jako samozřejmě, pokud se chceš dívat i tam, vůbec nevadí, ale byl bych radši, kdybyste se dívali na area 51 vlastně na jednom. Prostě se tak děje, to už se to stalo i minule, tady Bedvík by ti odpověděl, ale nemůže ti odepsat. Na jednom je pomalejší všechno latence, najdi servisní výtah k doktorovi, není problém, ten je nahoře. Tak. Jo, k tomuhle nemám přístup do prčic, škoda, tam je tu tajný věci. Potřebuješ malý klíček. Dobře, tak kde je ten žebřík? Oni to tady vlastně zničili trošku, že jo? Jo. Žebřík bude jinde. OK, vítej tady na streamu.
Mám toho streamu, pokud možno, tak si nevšimejte, já ho fakt odstraním. Já musím najít zase žebřík. Tak bože. Jsem v opice a tady. Tady totiž vlastně žebříky není. Počkej! Nechtěl umřít. Tak, rychle nahoru. Pokud možno. Víc neběží, jo? Takhle jde normálně a takhle prostě běží. Já s tím nic neudělám. Hoši, já vím, že máte radost, když mě chcete udělat radost, ale ne, že tady budete klepat do plechu, teď je to neslušný. Tak. Teďka musím vyběhnout až nahoru, abych se dostal ke dveřím a pak tam je servisní výtah. Jo. To je zadarmo. Ne! Ne! To je takový pitomej scope trochu. Jako... jo, fajn. Hele. Nebo to je? Vážení, asi mi spadla hra, nebo co se stalo do prčic? Ne, nespadla, ale... jak mi to celý crashlo, nevím z jakého důvody. Schodilo mi to na plochu. Kdyby fakt bylo něco s tím, s obrazem nebo se zvukem, buďte tak dobří a napište, jo? Mohl bych ho vyndat jako mutant, ale mně se nechce. Tak přímo do krku, vole. A do břicha, tak. Dneska se takhle očkuje. Tam k těm dveřím musím. Jo. Munice do ostřelovačky. A balíček kondomu, ale teda žvejkaček, pardon. Jo, tak si pojdem dole. Jenom tady nesmím spadnout, co už se mi stalo. Jak já mám rád úzký prostory a ještě když jsem ve vzduchu. Ve vzduchu válinko má. Když na tebe holka vzpomíná. No, žvejkaček. Valíček, žvejkaček. Mě ho tam vyslýchali a proto ho pak vyhodili. Už jsi propuštěnej, kámo. Fuj. To, do dveře. Tebroky. Tak, servisní výtah. Jakási klasa. Naruto Runner. Cože? To nevím, jestli tady mají klasu, ale asi se tady specialista. Hele, už to zase crashlo dolů. Co se stalo? Teďka mi spadla hra, vážení. Teďka mi spadla hra, takže chvilku vydržte. Jenom doufám, že se mi načte správnej save. Tak. Zabili ti Naruto Runnera. Jo, no. To jo. OK. Takže. Návrat do kampaně. Jo, já jsem vám chtěl minule ukázat tu databanku a to ty tajné věci. Což, když budu pokračovat, tady máte s doktorem odemčený obsah. My name is Dr. Winston Cray. Tak budu pokračovat, jo? My life's work has been to untangle the mysteries buried within the DNA of man and the others. To fulfill a pact and in turn become the linchpin for a new world order. Circumstances have changed. No. Jsme měli. Tajná zpráva mistra Whitea o zahájení osvícení číslo 1, takže oni chtěli osvítit lidstvo. Hele, bude někdy stream z Alana Wakea. Z Alana Wakea mám oba díly, co jsem slyšel, pokud o tom nevíte, tak by mělo být pokračování, ale neví se, jestli to bude pokračování, nebo jestli to bude něco nového. A
budoucnu, do budoucna nic jakože nebudu říkat, jestli bude nebo nebude. Je to možný, ale nevím, jak to bude jako teďka v blízké budoucnosti se mnou. Tak. Rozkódovaná zpráva to bude. For the uninitiated, I am Mr. White. My real name is unimportant. Škoda, že ty titulky tady nejsou. Yes, the maker jo, of já se rád lekám, Marty, to je pravda. It's poetic. Fortnite je pro chudy a jo, kampaň. Tak jo. Necháme záznamy záznamama. A tajný databanka. Jsem našel jenom tohle. Takže to je, pokud jste neviděli první stream na tady tu hru, tak to bylo první skenování toho našeho hrdiny a ten generál je vlastně vyslal, ta celá posádka poumírala. Bráško, máš nad nápisem Fortnite sezóna. Já nevím, že to blbne, já to vždycky upravím a on si to přepíše, já to pak poupravím. Vážení, ale díky za upozornění. A tím pádem my jsme šli, on byl nejdřív nemocný a jediný, který dokáže tohleto vyřešit. No, tady toho je víc. Víc nemám. Návrat do kampaně. Takže poslední stání, život nebo smrt, třetí záchytný bod. Doufám, že jsem po tom výtahu, než to crashlo, nebo to budu muset chvilku opakovat. Maser 0, internet 1. Jo? OK, vážení. Ethan Cole. Cray. He dangles a carrot in front of me. Promise of a cure, if I save him. He better be for real. This thing I've become, I don't know how much more I can take. Viděli. Já chci být v tom servisním výtahu. To chci být. Warning, containment field unstable. Okay. Tak to jdeme zase vypnout. A ještě, že nejsem tak daleko. Ale moment, já jsem si posunul chat, celý se mi to tady rozházelo. A já vůbec to nevidím. Ser 0, internet 1. To je dobrá hláška. Neříkej, že mi to spadlo znova. A bože můj. Proč to při mě nestojí? A proč se mě to bojí? Tak jo. Takže já to musím pustit znova. To je pech. To je pech, když je to na zádech. Ghost je štipálek. To je dobře. Optimismus musí být na místě. No. Jo. To musí být. Tak. A pustíš? Co zase je? Internet vede, Maser prohrává. Ach bože. VIP, procesy, VIP. Tak velmi vysoký, proč? Tak. Advanced Secure Care, tohleto ukončíme. No, je to stará hra, s tím se musí počítat jako s King Kongem. King Kong nechce, abych ho dostreamoval, když to bylo dobře rozjetý, protože tam zlobí zase ovládání. A už se to pouští. Tak jo. Jdem to vypnout, dostanu se do servisáku.
Tiskni start. Kampaň. Ne, počkej, zpět. Kampaň. Tak. Návrat do kampaně. Jo, jinak první, druhá, třetí, čtvrtá, pátá, šestá, sedmá, osmá, devátá. Devátá mise tohle je. Cray. He dangles a carrot in front of me. Mtora byla vyrobená v roce 96. This thing I've become? To víte, to je na desítkách, no. Tohle se dá přeskočit. Warning, containment field unstable. Já je tam půjdu vykosit asi jako ten. To je na to. Dobrý, to zatím jde. Počkej, já ale potřebuju dolů. To za chvíli zomrem. Hoši! Jeden po druhý! Dobře, já to povypínám, pak se o ně postarám. Hello. Transport system deactivated. Deaktivace. Okay, kam chceš vědět, vole? Tak a teďka můžu chvíli číst, co jste psali. Nespadla ti ani jedno. No záleží, jaká je to hra, jaký je to engine, jakou máš grafiku a tak dál. Ono to třeba spadne, že je to na celý obrazovce, zmenšit se to do okna nedá, musíš to udělat jinak, abys to měl třeba v okně puštěný a to na celou obrazovku, což je dobře na jednu stranu. Stop! Stop! Tak jdem na ně. Jak to bylo, když se tady vylejzá. Les! Dělej! To ti říkám. To ta grafika, ani nehovořím, volav. Jo, jasný no. Ono se to dá vylepšit, že jo, s tím nastavením. Teďka mě bolí ucho, takže asi tady musím něco poupravit. Tak, dobrý. Samozřejmě staré hry vypadají dobře, když se poštelujou. Můžou mít i dobrý odlesky, s kterými se dřív nepočítalo. A proto jsou hratelnější a mají více FPS, MHz. Já to mám. Vyklepeš. To tam naproti. Tady jsi nahoře? No co to je? Lobíte mě! Tady se taky mohl schovat, ale ono to občas nejde, že jo? Teďka to jsou ty klepavci ze spoda. Já na ně zapomněl. Jsem se tady bubnul, ale to... Jo, je tady zabijou, jako zbytečně tady... No a to je řešení, začněte hrát novější hry, jo. No... Babičko milovaná, prozrať mi, čím jsi mě zasloužila. Tak jo, hurá, dolů. Já tam ani se běhnu, jako vážím teďka. Aha.
Warning, containment field unstable. Tak to máš dělat. Co tam děláš? Neuvírej. To co já neuvírám, ale... Oni mě chtějí zabít. Tak si být přátelský. Tak. A žer se granátu. Ale co to je za zbraně? No? Počkat. Kurá dolů. Já jsem měl běžet na druhou stranu, že jo? Jej! Počkej, on je živej? Si děláte srandu, už tam umři. Si nehlídám vůbec zdraví. Jo. No, bylo ještě... Jsou. A tady. Fok! Jsem rychlejší než oni. A dost. Mě fakt nebavěj. Transport system deactivated. To je vtip, no. To je vtip, fakt. Ty vogo. Pojďte, hoši. Pěkná hlava. Hele. Do prčic. S tím nepočítal. Není, když nemá... Není, když nemá umírat, tak nám to ukazuje, jak už... Já to řeknu po svým, ne, když nemám umírat, tak umírám a ukazuju vám, jak se má umírat, jo. Ale když nemám umírat a když se chci dostat dál, tak prostě umírám. Tak. A sičáci by měli být snažci. Kde to je? Je ta plošina. To je ta plošina, já se chci už dostat k tomu. Ufu, tady. Mufonu. Oni mě tam nechtějí. Hop. Zase nevím, odkud se portnou, ale dobrý. A máme SMS. Dokud se nedostanu do toho servisního vejtahu. Tak, je to v kýblu. A do prči, co zase. Co? No já se mám kam kurde schovat. Máme. Fuj, table. Ještě jeden. Vy fakt prdíte, hoši, ale je tak malinko. Já chci žvejkačky. Tak. Nahoru, dolů, to mi drželi spolu. Jo, tady. Já se bojím skočit, hop. To bude bolet. Uf. Ne. Hop. Jo, a teďka by to chtělo blokovnice. Dobrý. Musím jeden výtah pro jednoho maséra. Pujorch. A je to pěkné, ten tvůj ochranář. Je brání, bratříčku. Ty hraješ za člověka nebo za ufona, tak napůl. Being a minion of Dr. Cray is getting old, fast.
My body aches. I'm losing control. Cray has to have that cure for me. I need control. Doktor Cray, teďka už budu u toho doktora. Já k němu přijdu do laboratoře, teda teďka ještě nějak, za chvíli. A on mě vlezu do ty komory a on ze mě sejme tady toho jako určitou mutaci a tím mě zachrání. To se tady nelíbí, jako vůbec se mi tady nelíbí. Jo. Teďka vyleze doktor. A tady se dějou krásné věci. A těsně před doktorem. Co? Kde? Ty budeš klepat na pana pána? Ano, vstupte dovnitř, pane Koule. Tady by měly být ještě náboje, já to tady prošmejdím, proberu. Něco nevynechal. On byl infikovaný, oni na něm zkoušeli. Wow. Chudákovi to se mu rozdráp v obličeji teďka, která levá je a která pravá jest. Tak. Nahoře tam zatím nemůžu. Za chvíli doktor mě... Protože oni mě pronásledují, oni chtějí zabít i toho doktora. A já se snažím pomoct a doktor se snaží pomoct mě. Teďka se to dozvíte, že jo. A akorát upozorňuji vás, až tam vlezu, tam ten, co je na ty obrazovce. To je strašný šašek a strašně moc pomalu chodí. Dobrá, zařídíme extrakci a já půjdu. Nepřipomíná vám to něco? Half-Life, zvuky, střely, výbuchy a jiné zvuky. No, to starší hra, tak jako je to možný, že jo. Vrať se a zabij nepřátelské posily, tak já se tady dohejlím. Nemáš tady pro mě ještě něco dalšího, ne? Jinak tady... Avatar. Se teďka svědí. No zase. Ano. Pojď. Tak, ryš. Jako zvuky v té době nebyly tak dokonalé, jako jsou teďka, že jo. Ale brakovnice zní dobře. Tak jo. Kdy natočíš horor? Bloodline, to je horor český, k tomu se taky... Chystám. Tak, asi takhle. Ale nevím, jestli na něj dojde, protože jak říkám, mám své osobní problémy a ty musím vyřešit. Tak, tady do buňky. Munice plno. No si opáčku, asi tam vlezu jako monstrum. Mutant. No. Jo. Jestli jedno, a pak ti to půjde. Ještě jedno, jasně. Pak mi to půjde, no. Nějak vážení, když čtu komentáře, tak se mi to trošku plete. Mně nevadí, že jsem dyslektik, dysgrafik, já se za to nestydím. Jestli vy se za něco stydíte, tak to je váš problém, ale... I am optimistic that your altered state will be the variable that history will see. Jo, tak jdem na to. Jdeme znova. Šňapus! Už to zase crashlo, vážení. Bevár nemám lidi. Já bych řešil... Jo, spadlo to. Lidi, mělo by to být zase online.
Aspoň tady se mi to ukazuje. Nebojte se, oni jste nepřišli, zase jsem umřel, že jo? Ale Beďo. Jako na YouTube tam ten první a ten druhý, teďka to běží asi oboje zase. No víte, jsou výkyvy v internetu, nebo já nevím. Já už to spawnuje. Takže to zase bude zbytečně rozštípaný. Odesílání celkem. Dobrá. Jdeme je zlikvidovat a já tam snad najebu. Naházím. Už mě fakt zase... Já vím, že nemáš Bedwar, ale pak ho někdy dá. Můžeš. No jasně, někdy jo. Já nejsem proti každé hře, jako... A brokovnice prostřeli snad všechno. Takže asi tak, no. Do třetice nebo čtveřice. Ale nebojte se, záznam bude. Jo, to bude počasím, no. I internetovým vytížením a od serveru. Vážení, nepište žádná sprostá slova, nikoho neurážejte. Tak dál. Já jim tam fakt našvihám granáty, já už to jinak nevidím. Jo, kdyby mě chybělo, tak tady můžu vzít emulzi. Tak to zkusíme granátama. On mi zavřel! To si děláš prče. Ty vole, co to je? Já z toho radši vylezat nebudu. Ještě? Oni nechtějí umřít. Jo, pěkně se prolítnu. Ještě by tady měli být. OK, teďka je čas se proměnit, snad to zvládnu. Musím to tady celý vyčistit. Ahojka! Krásu, to mi naložil. Tak, zpátky do laborky. Konečně. Včera jsem si nedal chleba a dneska... Nebojte, za chvilku si ho dáte. Jenom potřebuju, abyste udělal tu extrakci a něco dones. Ale já mám chuť na chleba. Dobrá, jdeme zachránit chleba. Chleba s paprikou. Yes. OK. No. Takže, podívej se, co po Viktorovi, jo. Podívej se, co po Viktorovi, bla bla bla, pak vlezu sem do toho extraktoru a já se musím dostat nahoru, tady by měl být snad žebřík nebo dveře, ne, výtah vlastně. No, když to vypadá jak sprcha pro mě. Jo. Hromadná. You will find Victor 5 in the Fine. He will begin the decontamination process. Dekontaminační proces tady se mnou budou provádět, miluji tyhle granáty. Klonování mistra Wrighta. To je ten, co jste věděli z toho záznamu
co mám z těch top secretů. Yeah. This is bad. The mutants, they are awake. Someone should do something. Not safe. I don't think you should go in there. Trošku magor, ale the doctors say you are his friend. You must be scanned. Ale neříkej mi kamaráde, ani nejlepší kámoši. You must go. Must go. A teďka si dáme sváču, vážení, jo? Protože on sem nepůjde. Já to tady musím vyčistit. Ahoj. Bez hlavy se dá běhat? To jsem nevěděl. More in the next room. Dobře, jdeme do další místnosti. Victor 5, what are you doing? This is no time for childish antics. Open the lab. Our guest, Mr. Cole, will help. No jo, dobrý den. Už mi to otevři, ty mě to otevři. Open the lab. Yes, the guest. Ty jsi je zbudil, proč si to udělal? No, oni chtěli už do práce. Hej, uklizečka koukám, nebo uklizeč? Jo. Ti doktoři jsou kloni, jo? Oni mají značky. Hráli jsme piškůrkovanou a vyhráváme. Hele, nezvedej nohy, já tvůj zadek nepotřebuji vidět. Ještě tady něco je? Počkej, ty mě drbaješ, ale já nepotřebuju. Je ketchup s chlebem a s vodou. Top secret další. Tak, jsme měli. Dědula si tam kecá. Ne, vlastně tady vlezu do toho, nebo tam to je. Jo. Víte, jak to mu říkají Japonci? Ta aposlepičina. Asi potřebuješ proškrábat záda, no. To je možný. Kyslík, dusík, já ho nevoskenoval pořádně. Zmutované osoby, extrahování zmutované osoby, aby získali. Oh, your health is poor. The doctor will make you better. A víš, že já z toho nejsem nadšený, že tam musím líst, protože vím, co se zatím stane. Zrovna jsem chtěl napsat, že je tu málo kečupu. Hej, tady se vyrábí kečup, koukej. Nebo jahodový sirup. Ten máte přece rádi, palačinky a tak. Hold still. Ho, ani se nehyní. Fakt, jo. Tak kdybych věděl, jak se to pouští. Interesting. The mutation has taken hold of your cell structure quite gracefully. Your body continues to evolve between mutant and human. Přesně. Podplačuji tě. Za co, prosím tě? Za žvejkačky? Ale já ti nemůžu dát ani jednu poslat, víš co? Bring that template fluid back to me immediately. Follow me. You take this template fluid kapaliny. Yes, doctor. Jo. Doktorovi je donesu. The doctor will be mad. Don't want to be in trouble. Sir, please proceed through the door. Yes. Frejda mravenec. Certainly the process template is what we need. Drží. Submicroscopic parasites. The core RNA or DNA. Dobře. Yes, surrounded by třeba mu ho envelope. Unfortunately, zajímavý fortunately, jsi kouzelník, co? Třeba ho přilepili, má tam suchý zip, tak nemůže vstát. Co se stává? Doktor Cray. Hej, to je fakt super jak dupe. A main lab, Dr. Cray. We must Vrátím hurry. se do He will be své angry if laboratoře. not.
Super. Něco se tu podělalo a docela silně. Okay, Mr. Cole, forgive my immobility, but you must take your template fluid into the fluid bay. Once you're done, you can come back here. Já vím, až moc. Vaše rozhodnutí. No, ale fakt je svědí frňola. Jo, ten zmeťour. Jo, vzdejte se, nebo zemřete. Doktore Cray, ne. Vaše zabezpečení prolomíme stejnak i tak. A ser, máš tam záznam? Záznam? Vedvíku, teďka nechápu, jaký záznam. Z čeho záznam? Jako z toho předchozího, než se to přerušilo, je možný, že to bude rozsekaný na dvě části, možná na 3. This is your best chance to live. You must step into the decontamination chamber. Tak, teďka zase tady do extrahor. Computer, start the decontamination process. Jo. Decontamination commencing. Please authorize bioanalysis. Jo, Streamlabsu. Když tak mi to příště připomeň. Analysis proceeding. Subject is bisected. I cannot guarantee. Vyberte si obrazovku levou nebo pravou. I'm mildly flattered at the attention you afford me. But I know my life is done. Uncharacteristically humble, Doctor. A jde si, zdošvítej u mě. My mark has been made. Vytriggerovat. You cannot wipe the effects of its legacy. Je na vás, jestli budete triggerovat nebo dealovat. Nebo golfovat. Nesmím se pohnout, ale já už jsem se pohnul. Jo, teďka oni mě vylepšili, já můžu vypustit pravým tlačítkem nákazu a tím... Jinak děkuji moc krát. Ani křídlo nemají. A jak krásně lítají. A jdeme na ně. Pojď. Hele, není čas si sedat, kámo, jo? Tak. Extrakce. Já mám teď studii, to je škoda, já jsem se tak bavil. Vypustím nákazu na doktora. Dr. Cray was never a perfect specimen, flawed at best. The human elite will have their weapon. You must find me and continue what is to be undone. Are you worth my time? Teď ti brdím na tvůj čas, víš co? Nebo proměnit, ne. A nebo víte co? I mutanti můžou jezdit výtahem přece. Neznáte to? X-Men. Tanko. Tak, teďka... I think I understand Dr. Cray's fascination with me. He was looking to master the link between human and alien DNA, but he never came close until the infection inside me. For some reason, the mutagen reacts differently. It's evolved further than even he imagined it could. O, děkuju Graffiti, díky za 10 korun. Cole, we are experiencing interference with the command system. We have intermittent contact. Díky moc. I Torovo kladivo může jezdit výtahem? Ano, pokud má kolečka na vozejčku, tak může. Protože když ho nikdo nedrží, musí se nějak přepravovat, že jo? Díky moc za donate. A proč ti to ne... přečetlo ten donate? Mě to, já nevím proč, ale mě to teďka jako přečetlo ten donate. A
Graffiti, vítej u mě. Ale řeklo mi to přes monitor, což nechápu, z jakého důvodu se tak stalo. Takže doufám, že se to tam aspoň zobrazilo. Tady v chatu se to zobrazilo, mělo by to být i v chatu na streamu. Já vám moc krát děkuji za 10 korun. Generále, zavřete pusu, máte ji plnou, ale blbostí. Takže najdi cestu do testovní laboratoře věžiček. Fuj. Tak. Ahoj, gumáci! Ty vám něco říct, to pořád byl sdělován a vždycky bude sdělován. Akorát já už jenom levituju, tak budu podělán, až spadnu, tak jsem to řekl. Nebuďte sprostí, neurážejte se a takové věci, jinak všechno super. Tady mám blueprint, ten oskenuju, aby jsme zjistili, co tady vůbec je, anebo není. Jo. Ty lasery musí odpálit dveře, jestli se nepletu, co si ještě vzpomínám. Takže, mimozemské granáty. Budu je moc používat. Nemám potřebu oči. Máte oči? Pokud ne? Ale ještě zkusím, proč mi to tam hází, když to tam, tak já to zkusím. Teďka to nekrešne, ale podívám se, proč to nepřečte. A jako přečte mi to na druhém monitoru, což nechápu, z jakého důvodu se tak děje. A tak, malý moment. Hnedle budeme pokračovat, já budu pokračovat. Vy uvidíte UFO. Zvuky, aha, jasně, proto to nečetlo tam, kde má. Dobrá. Tak, teďka by to mělo být v pořádku. Snad. No. Já se postupně dostanu, jak tam bylo zmíněný, já dostanu se i k létajícím talířům. Nevím, od kdy talíře lítají se salámem, ale dobrý. Jo, tady to oskenujeme, potřebujeme hlavu. Jedna hlava na prodej, jedna hlava zadarmo, jdem to oskenovat, ať mi to tady odpálí a já se tam dostanu. Tak. Retinal scan complete. Access. Máme se rádi, když jsou bez hlavy, i když mají hlavy. Přehráváš? Master 1. Hater 3, Master 2, Area 51 6krát. Tak fajn. Tohle je nějakej dobře. Jo, někdo mi říkal, že vymyslí na mě memečko. Ale já nevím jak s Redditem, takže byste to museli dát někam jinam. A dolů. Tady od těch zrcadel se to musí odrazit a já teď nevím jak to bylo. Dolů, nahoru. Tohle je rozbitý, jo, dolů. Najdi cestu přes poškozené dveře. Ten laser se pak odrazí sem a mělo by to odpálit, pokud si vzpomínám z prvního streamu. Já dolů chci. Jo. Jenom tady můžu vyjet s vejtahem. Pidu. Tam nemůžu. Kde ono to bylo? Ježíš to není, ale dejme mu šanci. Jo, tady panel, pojď. Pojďte. Takhle se mají tlačit bobky. Máme rádi šlejšky. Bylo jednoduchý. Mi to mohlo, myslím, něco zpřístupnit. Pavouci, že jo? Pojď. Master 3, pavouci 0. Nemáš tady něco dobrýho? Ne. Aha.
Koušíš! Umínci tě nemají rádi. To by bylo všecko. Ale... Když nemám kameru, vypadal bych jako to. The Fortnite jsem tier 3. A Factory Tour 78. To je dobrý. Já mám ráda pavouky. Od kdy, Macku, od kdy máš ráda pavouky? Mácka máme rádi, pošlem kamarády, máme je. Dobrý den, je z vás prachem. Cože? To ještě někdo přežil? Odkaď střílíš, ty vole? Super, hoši. Takhle bejt na mě sprostí. Mi tady chybí asi ruka nebo karta. Najdu tady nejspíš. Mám ráda pavouky, protože s nima spím. Kočky už mě nebaví a ty já ráda jim. Jo. Díky. Já jsem ho mohl zachránit, co? Počkej, já se tě budu věnovat. A tady to nemám rád, tuhle sekci. Jo, to je fajn. Počkat, kudy ono to bylo? Kudy? To jsou ty mimozemské blbosti. Víte, co mě tady čeká? Umírání. Já. Hop. Tak ne, já to přeskočil na poprvé, super. Tady je ta karta, jo. Půjde zpátky, kamarádi. Fuck off! Okay. To jsou superové granáty. A kolko každý měsíc 50 korun? 50 korun máš za pavouka? Proto máš rád pavouky? Jo, to bude ono. Tak když to vyskočím, ublížím si? Ne. Jo! Dobře. Tak. Půjde zpátky. Za ty myši ne. Jo, takhle. Myšky jsou fajn, hlavně když mě nelechtají. To o tomhle jsem nevěděl. Dobrá, jdeme k těm vratům. Jaj. Tady to bude trošku horší. Podívejte se, já nemám žádný náboje, jo. To je špatný, to je velice špatný. Kukando. A ne. Lepší čas Valoru. Co je na tomhle lepší? Tady už je část mimozemské toho kokpitu, nebo co? Počkej! Musím vybrat. Tak si dostanu z levy nebo z pravy? Počkej! What? Dobře. Uj, tajbl. Ono jich tady jak... Pak přirazí, jo. Tady to musím pustit. Teď nahoru.
Zbraně není nabitá, ono mi to prostřelí tu zeď a já se dostanu se k tomu talíři. Jo, nabíjení, ok, super. Mně se tam moc nechce. Už je nabitá? Super, tak jdeme opatrnější, no. Nabíjej. Hadi nemá ráda, jsou slizký. Nejsou slizký, tak vypadá. Tak jo. Bylo to tam zapilo, vůbec nevím. Ještě vylepši, teďka bude veselo, jo. Nejsou všichni, jo? Náhodou nevěděli. Já musím nahoru nějak. Teďka nevím, kudy to bylo přesně. Kudy to není, že ne? Je tma. A jde radit mu? Já mám rád mu, když spím. No něco tma je dobrá. Tak. Jednou. Firing sequence initiated. No a teďka už by to mělo fungovat a já bych to měl přeskočit. Jsem předtím nevěděl, ty první části. Hele, co pak to tady máme dobrýho? Top secret, to mě dělá dobře. Puk. Nepotřebujeme saply. To máš štěstí, že jsi slušnej a prchám. Že se slušně chováte. Jo, jasně. Oni si tam můžou hrát, oni za mnou nemůžou už. Tady to dělají výprodej nebo co? Teďka hop dolů. To úsměv. McCann had a theory about everything. What would he say about the horrors that surround me? Řekněte foto úsměv The horror I have become. I have come this far, and I can see the beginning of the end. But whose end will it be? Projekt Modrá kniha. To moc modrý nebude. Spíš zelené kreve. Setkej se Spec Ops 4. Rukovka, ne. Není tady něco dalšího? Ne, není. Jej. I'm telling you, I don't know the codes. They're automatically changed in a level 4 lockdown. Fotky došly. Vyprodaný film. Mě ho zabili, já se s ním mám setkat, no to je super. A... Jinak tady, jo, aha. Do žaludku, ať se nakrmí. You must find the backup comm station at the base of the stairwell. Vrať se. It's our only link topside. Go. Get se zpátky. Tell him. Ne, já nechci. Tak jo, komunikační stanice a spojovací most, teďka už jde hodně do tvrdýho. A mně se tam vůbec nechce. Žádný jámo, kámo. Ale já tam prostě půjdu, ať se děje co chce, že jo. Je 2004 nebo 2005. A teďka veselo. Nedělalo tam teď budou pořád líst, že jo. Tak nějak to bylo.
Nejdřív to vyšlo na PlayStationu a pak to vyšlo na počítač nebo taky. Pojď, ale pojď. Lobíš, víš to? Tak. Doufám, že se si stoupnul dobře. Ale i to oskenuju. Kamarádi máš ve vesnici, ale jako slušně to napsal, kdyby to napsal trošku, jinak nereaguju. Signatura Bermudského trojuhelníku. Jinak v Bermudském trojuhelníku teďka byl článek o Bermudském trojuhelníku. Takže vážení, já se s vámi loučím, já letím na dovolenou do vesmíru. Ne, on to asi nevěděl. Tak. To je všechno. Čekali jste víc? Turbo nad světovnost? Nic takového. Jo, teďka mě tady budou potravovat. Kurňa, já nemám tu... Tady umřu, jo? Pojď! Počkat! Postav! Já nechci zomřít! Zomřít, somar! Dejte se tam dobře, hoši! Ahoj! Spuste mosty! Spustej silnice, nezdrhne ani slepice. Tak. Přihápka, OK. Ty vole! Jo, ale můžeš. Takže si dáme opáčko. 4 náboje mě musí stačit. Jo, ale to jsem si nevšiml. Pojď. Rooseveltova komunikace. Víte něco o Rooseveltovi? Já teda vím, že to byl prezident. A že se zabýval v 50. letech nebo 40. až 50. touhle technologii. Co? Já na tebe prdím, jo? Já vím, že bych tě mohl zastřelit, ale ono tě to zastřelí samo. Jedem! Cože? To má ochranný štít, já chtěl říct film. Musím odsaď tam. Máčknu jsem to? Ne. Jo, nabíjení zbraně. Pušte mě dolů. Já tady nechci být! Kurňa, přes to nevidím. Pa. Kluci, mějte se tam dobře a nepište, jo? Ještě tam přiběhne další toho sejmu. Jo, už tam není. Jo, už jde. Pa! Ty kráso, no tak to si podělal, ochu. Trnkačka. Dobrý, můžu se vrátit zpátky? Už ne, že jo? No, můžu. Super, já si zběhnu pro to. Zdravím, ty ve, nezlob. Nezlob mě, holka! Na pluchu. Aha, nezběhnu. Šišmarja, kolik vás tam je? Asi 5. Co? Nedobytná. To je jako fakt, no. To je jako fakt. Tak. Tady. Jo. Zbraň je nabitá. A já jsem vybitej. Ty mě někdo zasáhne! Víte, kolik je tady teďka zmetku? Záchytnej bod, mám záchytnej bod. Ty vole,
Kde to bylo? Na PS4 ne, to je PS2. Já jsem neříkal. Asi tak to je. Ne, když PS4 v roce 2004 nebyla, ne? Nebo 2005. Vyšlejte logicky trochu. Tam se mě vůbec nechce. No, nějaký zbraň, nějaký náboje. Já budu začínat stále odsaď, pokud se nedostanu za ten letající talíř. Tady je ještě totiž jeden, vy jste viděli jenom jeden. Pojď, Tidal! Ne, já tam nechci, a tenhle je skoro aktivní. Mě se dají vyčistit odsaď, jo? Jo! Je dobrý být odsaď. No ne. Proti sobě mám tady kanon, který je fakt útočnej. Proč by, kdyby nebyl útočnej, tak k čemu je, že jo? Tak, trochu čistá téhle domácnosti, vážení. Nemůžem mi dát bán bezdůvodně a rozkozeš osterate PvP šéf. Tak správně. Nikomu nedávejte bezdůvodně ban, pokud něco neprovede, co není normální. Tak. Tenhle kanon mě tady bude prdět. A já to tady teďka musím vyčistit a oni se budou běhat. Pokud něco neprovede, co není normální, na chatu a by se nezobrazovalo. A neměl jsem problémy s YouTubem. I s Twitchem. Tak. Teď je horší to, že je tady pro nás sleduje ten kanon. A nejenom kanon. To! Ty krásu, oni to prostřelili a já nemám hápka. A to nechci znova, vážení. Smažený, budu smažený. Kuře. Ops. Tak jo, to je hop nebo hop. Ne! Já budu mrtvý, já to cítím. Jediný pravidlo, chovat se tady slušně, jak sobě slušně a tak dále. Žádný sprostý slova, to je jediný pravidlo, já pravidla nevymyslel. Ale to je fakt... A pojď. Tam stojí, on mě vidí. A to skoupování je tady, já už jsem na to upozorňoval, je fakt divný. No. Je tam je kulomet. Kluku. Tam něco bylo, že jo? Nebudou všetci. Ten kanon se mě hlavně nesmí všimnout, oni ještě zaběhnou tamhle ze zora, že jo? Tak, už jsem zapomněl, jo, tady do Vejtalu, pokud sjedu, tak mám záchytný bod, pokud nesjedu, jsem mrtvej, už se mi to stalo. Pojď. Čau, věďte se tam v tom parubě. Nahoru ne. Dolu! Kudy se vylejza ven? Yes. Ostrý gulášek. Uj. No. Ne. Hoši. No to je dělo. Uj. Kráso. Dobrá. No tak. No já nevím teďka. Jo tady. Pojď.
Nech mě psa! Fuj. Yes! A jak víš, a jak to víš, budu tě vnímat, i když masér napíše. A i když napíšeš masére. Kluci, to je v pořádku, zatím je to v pořádku. Ale tohle v pořádku není. No, občanky si tady netrhají, ale lízátka se tady trhají. Tak, vycucnej granát, pokud jste měli špinavé myšlenky, teďka už byly vycucnutý, tak toho nechte. A 20 nábojů, tak hurá dolů. Mám 2% nebo 1,5% Your transponder signal is weak. Je super. But we see your position is close to the objective. Keep going and get that comm station operational. Ach jo. Tak. Dobrý, naši. Ty lékárny, no. Oni jsou až pod schodama, což je horší. Horší, je to horší. Hele, koukejte. Tak, já si musím dát majzla, on tady ještě myslím jeden. Cole, this is Bridges. Do you read? Your transponder signal is weak, but we see your position is close to the objective. Keep going and get that comm station operational. We need to know what's going on down there. A jo. Bridges, out. Ujtaj, Bell. To byl hnusnej bucket Bell. Já už končím svoje, jsem řekl a doufám, že pochopil Ignor. Jo. V pohodě. Pohodě, vážení, všecko bude dobrý. McCann talked about cover-ups, but I always thought the Tak tady government už was jsem too nebyl. inept for hoaxes this Prostá complex. slova vůbec. In this den of lies, will I ever find the Zadek je truth? povolený, řít je Does it povolená, matter? ale záleží, jak to It budete all seems formulovat. so pointless now. A vole máte pod krkem, a nebo je to vlastně od kravičky, od krávy. Od dobytka, od tura. Ne, že to lži z minulosti budete používat. Tak, tohle už je pro mě premiéra, najdi komunikační stanice a spojovací most. A nevím, co tady bude. Nebo co tady je. Přesněji. Ale určitě se s tím nějak poperem. Tady s koulem. Koule, válej. Tak. Otevřeme si určitě dveře. Dveře odemčeny. Který? Paní domovnice! To je přivítání, ty vole. Ty někdo keca. It should work. Let's review. The hydrogen atom, consisting of a positively charged intruder. Dělej, mám 10 nábojů, jako. OK. Kde se ty krysy berou? Já vím, to budou ty z toho, ze Zverimexu, jo. O, kanon. Ne. Termination. Tak já umyslel, že jsou to poslední zbraně. Vybral si RPGčko. Je to tady budu umírat. Něco jako RPG, super. A máme já. Tak nejdu zpátky? Ne. Hele. Jsem něco zapomněl. Bolí mě břicho, moc kečupu jsem si žral a těch papriček. Já jsem ti to říkal. Máš jíst jenom zeleninu. A ty vole, co to bylo? No, nic. Jenom zelenina.
Tady v tom zapáleném by mohlo taky něco být. Obecné pravdy. A chytnej bod. Super. Já mám jít tudy. Tudy z nudy. Tudy. Hele. Počkat. Ty kráso. A tohle se dobíjí, to je super, ne? Bratře, já už se ptám, budeš hrát Minecraft? Minecraft? Nevím, možná. Krása, to má ještě výbušný ty, jo? Ty bogo, kudy kam? Co to tady je? Jako Minecraft určitě, ale nevím kdy. Toho je moc. Ale bouchne hlava, no ne. Vyčkat kudy dolů. Aha. No já mohl vejtahem. Pam. To se mi líbí, tahle hračka. Já vím, že neseberu 100% všechno, to se mi stává málo kdy. Jednou za 10 let. Oni se mi vypařili. Granaté. Nevím. Možná zítra. Já nechci to hrát sám. Že po mně někdo střílel. Takže počítačové systémy se vrací online. Zlikviduje rušičku. Aha. Rušička, nebude to ta koule? Ty kráso! Hej, fajn! Já potřebuji tu jejich hračku. Ono mě to ubližuje. To bylo pízy. Dál. Ale pomáhají lidem. No a dál. Dál už nic. A někdo čupe. Oni běžej po mně. Já ti když tak napíšu. To se fakt... Tak musím asi nahoru. Hele, tamhle ještě kus. Au! Ty vokso! Kde jsou? Je vidět! Já být slepý! Co? Odkud střílet? Do zhora? Nechci zomřít! Najsa! Napiš mi! Ty kráso, mám zase 1%. No to jsem zvědavej. Pam. Je tady něco na ty rušičce? Tady bylo. To byl skoro. Bábíko má zřízená. OK. Takže. Vezmem si kanon. Musíme to proběhnout co nejrychleji. Vzdur šlaky, vítej u mě. Doufám, že se ti tady bude zamlouvat. Ničeno, jasně. Tak, hoši. Houby v koši. Až se donoší. Dobrý. Teďka ještě veš. Tady čupaj. Pojď. Dávat pozor na hápka, protože nemám měvče.
Injekce. Nejsou injekce. Teďka už vím, že tady vyběhne ještě jeden, že jo? Ne. Kde pak je sičák? Sičáku, kde pak seš? Máme strach. Ty nejsi vrah. Tak. A! Je něco? Nevypadá to, že to suchy. A! Cud pitomej, nebo prášky, velký prášky pro toho, pro Konga. A něco tu super. Tak si hlavka! To ne, hoši, takhle by to nešlo, pojď. Kolik? 5-10%? Super. A mi někdo picne, až se liknu. Aha. I tady má ještě další. Já takhle. Prodej pistolkou. Tušící systém zničeno. No. Ráda, ale nic tu nejede. A žádný injekce tady na zdraví nejsou. Zítra v kolik hodin, ahoj, pěkně si spinkal. Ne, já nespím. A poslední dobou vůbec nespím. Nazvání spánkem to není. Což? Kremace. No to si děláš, jelauky. Brokovnice je na tohle slabá. Protože tu není. Ještě... Nepřišel. Já musím až nahoru. Pojď ty zmeťoure. Už jdou. Vrše nemůžu stisknout odsaď jako. Dobře. A teď to horší, nebo lepší, oni jim půjdou pořád dozad. Pošváťorat. Ale nesmíš se toho dotknout, že jo? No. 34. To? Ještě jedno? Aha. Radio, spojení ustáleno. Tak, teďka musím zpátky, tyhle 47 metrů. Vzdušný fejku. Master ten moc mě zabanoval bezdůvodně a permu a dal mi MTU moda. Já to pak zkusím pořešit. Ne, Nifejku teďka nejdu Fortnite. Zlob se. Na Fortnite mám náladu jenom tak mizernou. Abych rád dostreamoval, pokud možno tohle. Poprč! No, ty krásovou slez dolů, teď mě tady zabijou! Fuj. Fuj, tajebl. Lidi, teďka chvíli číst nebudu, já se snažím dostat zpátky, ať mám záchytnej bod nebo něco, cokoliv prostě. A... ty zmeťouři jsou fakt hodní. Jo, tady je další. Anžer se granátu, kámo.
Pojď, Tybal. Chci si hlídat záda. A kolik ti vůbec je? Kámo, nauč se, asa prosím tě TPS na vaše označit. Kolik je mi? Kolik je každému, do toho mi je úplně jedno. A je mi to fup. Tak. Specialist, I know it's going to hell down there, but you must move forward. Já se radši schovám sem. We can override some of the security doors from the command group and perhaps give you a path out of there. Good luck, Cole. Takže pokračuješ před a pátrej po únikové cestě. Super, no. Úniková cesta. Kudy? To bude dolů, jo? Co ti je do toho? A máš už... Bedvíku, nech ho... Jsi zvědavej, až moc. Já jsem býval taky hodně zvědavej. Tady utečem! Počkej! Tudy! Ty krásu, co to všechno? Tak jo, stoši. Nechcete po dobrým? OK. Jdete po zlým. Zemři! No to teď zajímá, to je varování zase. Ale no tak, už nebuďte na sebe sprostí. Our enemy hides with the machinery of deception. It's this deceit that might draw our last breath. The vision of the infected can help you see things unseen. Já to řeknu asi takhle po svým. Každý v životě od života dostane přes hubu. Tak. Jo, co to máte, kurde? Fajn! No fajn, tohle je fajn. Jo, trhaj si je, no. Nějaký klid, ne, teďka? Tak ať si je rozsáhl. A už dál. Natáčíme. Hej, počkej, nechte ze mě. A kukuč! Co seš ty zač? Dělej! No a mě došlo. Zdůř, Kirito, ahoj. Kirito, postaraj se o to. Mám tady druhýho nejlepšího hoda. Ne mi ctí. Já si musím vzít ten kanon. Tady bych se na hodně dlouho zasek, a ne. A s nipou to nemá cenu. Počkej, odpočívám! Bum. Tak, to by ušlo. Jaký hápka by se hodily? Nepřehlíd jsem něco? Do prčic! Tady. Dobrý. Hele, co pak máme tady dobrýho? Náboje do broky? Ahoj. Ježiš, já jsem tady pozdravil vážení trubku. Tady to nemá světlo. Vidíš samo? Vylez. Koho to usmaží?
Tyhle docela jakože nakládají. Ne, že by ne. OK, nic dalšího není, kromě nábojů. Apollo 15. Houston, standing by. Repeat. Apollo 15. Houston, standing by. Jo, tak jsem se konečně dostal na tu dovolenou, vážení. Oh. Tak se konečně dozvíme, jak to vůbec bylo s tím vesmírem a s tím naším měsícem. Aha. Kurde. Tvoje, odkaď to všude lítá. To je Mars, ne? To je měsíc. Měsíc přece nikdo nevlastní, jako pozemky. Ještě tady hraje ta hudba k tomu. Jaj, nemám radost z toho. Brňa, je moc světla. Good freak. Já vůbec nevím, co tu mám dělat. Nevstupovat, hele, oni měli ve vesmíru vejce, to jsem nevěděl. Tam asi nedoletí, co? Já nemám energiu! Tak, vám? Aha, já mám tady něco aktivovat, nebo mám odletět. 5, 4, 2. Ta baterie je aktivována na jeřábu. Okay. To je jedno, jestli je to měsíc, jo, je to nějaká koule s prachem. To je pravda. Převez 2 baterie pro aktivaci jeřábu. Aha. 2 baterky. To je Varta tady, není jako. Podíváme do kanclu. Jaká skvělá práce, co kecáš. Super. Again. Já chci odletět. Kazali mi dovolenou. Takže... A tady je 1 baterie. Toto. Nebude to jen tak. Tak. Do prčic! Já to říkal. Musí si dávat pozor na ně. Jo, v 50. letech neuměli udělat kouli. Konečně dal mi pokoj, no jo. Tady na WC nebude. Co to je, ty vole? Co to je? To je iluminát. Kde by mohla být ta druhá? Neštěrce. Se sem nechce. A už slyším bum bum. Tak, jeden end. Musí hlídat záda, vážení. Okay. Je. To jede. Hápka. A dál. Ne! Oni
mě nechtěj! Dozad mi někdo střílí. To je fajn. Počkej. Marťani. Já se do nich netrefím, tohle je na snipu, vážení. Je takové troufale na snipu. Jo, jeden dám. Já nevím, kde je ten tamhle. No. A jak si to nevšimne. Lidi jsou různý. On ho život naučí. Každý ho život naučí. Tak, teďka co dál? Jo, asi mám vylist po tom žebříčku, když to tady chtělo po mně ty batelky. Počkat. Kdy jsem to viděl? To žerout zdraví tady to. A rodiče, v dnešní době má málo kdo rodiče, natož učitel. Jo, já asi vím, kam mám jít teďka. Já se tady nemám za co schovat jako. Meťouři. Tak co jsem si nabil zdraví, doživil a všecko, tak už ho nemám zase. Ach jo. Teď se jenom tady. Jak si záchytnej bod? Ne, to seš ty. Říkej hlavní boss, jo. Unfortunate. Dr. Cray betrayed us takže and released the weapon. But it will not stop us from completing the pact. You will not be leaving this facility alive. Bez meťour. No tak! Tak má to cenu sbírat vůbec si hávka. No, už nemám. A mě někdo vybafne, tak budu buffnutej. To bylo hustý. To bylo hustý. Ale hustější je kafe. They can fool us without consequence. This new world order. My mind grows clearer. Oni chtěli změnit celý svět, jo. I know what needs to be done. It's time for a new reality. To je zase v řiti. Čoudu. Jo, s měsícem? Už tak vážení, kdyby náhodou to vypadlo, tak to párkrát refreshněte F5, jo? Já s tím... tohle mě připomíná, tyhle, jak ona ta hra se s tím rozbitným prostředím jmenuje. Red Faction. Jo, to jsem hrál taky. Jo. Ne. Your caution is correct. The dark forces have begun to gather. The countdown to ascension has begun. Soon the pact will birth its unholy child. Stejně jak zatím stojí někdo jiný. Bože. No, tohle mám full. Ne, že bych to mohl nacucnout. Tak. Malej drink. Ale tady je to fakt pěkný. Bude ostravský doly. Ty kurva, co to je?
Fuck! Co to je? Pražetý buňky! Jako! Kolik toho tady ještě je? Hele, já potřebuji tu kartu, jako. Ono se to množí! Wank! Já nemám kaunti. Uj. Ano, asi bubáci nebudou, no. Dobře, musím chvíli počkat, než se mi to nabije. Se nečekal, já myslel, že to projdu jako na Ostravě. Chtěl se pozdravit ostravský horníky. Jo, ale to počkat. Tak, paráda. No bože, možná, že to bude lepší chodit i za toho mutanta, jo? Ty kráso, tohle se mi vůbec nelíbí. A kam to vede? Boži, co jste to tady vydolovali? Znič věžičky. Taký věžičky, vy snad věže, ne? Ufloni jedni. Tak tohle budou ty. Jasně, no. Au. Jo, to se mi vůbec nepáčí. Rafinérie, záchytný bod, takže půjdu odsaď, což je super. Se líbí, jak je se to... Ty se je? Do háje. Okay, kde jsou ty střelný věže? To je dost. Chci přečti, co napsal, a pak se mě nediv. Já to čist nebudu, hele. Určitě to zabanoval, jak máš. To jako řešit to nebudu. Pozornění dostal. Tak dál. Jo. Oni tady mají Void? To snad není pravda. Okay. Dávat pozor, abych neměl vybitou zbraň. To prčíc! To je jako fakt takhle? OK. Takovou díru tady udělat. Au. No padám, no, a nevím kam. To neumřel. Ty kráso. Káso. A potřebuji zničit i tu věž, že jo? Dobrý. Takže zase mám procento zdraví. Aha, tady nikdo není. Jak to mám zničit? Aha, dobrý, jedna by byla. Levá věž zničena, ještě pravá. Tohle mi řekněte.
Ohola masa. Toto prase v lese. A? Tam je ještě jedna věž. A kde? Mně se tam moc nechce. A tamhle. Asi. Ups. Dobře. Tak už vyskoč na ten plech. No, se na to netrefím, nebo co? To bouchne. Konečně. Najdi cestu pro otevření brány. 25 metrů, tam je to pod elektřinou. Mám u sebe bubáka 4. Jo, jasně. Ok, 4 nohy, jo. Tak. Na chvíli v bezpečí. Aha. Tak to budu muset přelíst, tady jsem viděl žebřík. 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 Já jsem jenom opatrnej. Co jsem chtěl říct, on tady někdo je? To je všechno pod elektřinou určitě. Tak. Brána odemčena, no to je super. Můžu odejít? Ne? A bože. Počkat. Tudy. Ale zdraví není potřeba. A tady. Dobře. Vás seberu. Padneme do dzury a bude... Počkat! Lepší 8hodinového bubáka, jo. Co? Kur... Hoří a nic mu to nedělá? Tak. Kde si ty pavouci berou? To je jak lizární z Residenta? Víte co? Vemte si granátek jeden. A nejsem tu sám, to je taky dobrý. No, nepřeskakuj, už se vám otevřel. A dej zpátky, odkud jsi přišel. A jsem na mostě. Záchytný bod. Do snajpky. No. Ne, fakt, jako z trojky. Nemesise. Tam jsem, nebo vědnice, tyjo, tam jsem se bal. Lizarda. Double zabití. Ok, tyjo, to není dobrý tohleto. A jo, no. Pěkný jo, šíbry. A bože. Nevím. Čekám si na toho druhýho. Já se skopnem. Tam nalevo. Do bambuli, na bambuli. A já mám 2 granáty, to taky není moc dobrý. Počkat, zpátky už nemůžu, hele. Nech toho, nezlob. Co to tady je? 3 granáty. Dobře, starý, dobrý. Dát si pozor. Věděl, že půjdou najednou. No. Tak tam běhni už. Bože! Kolikrát hodíš ten granát?
Vaření, jak se mi tam pořád fuše ty granáty, to. Já musím sundat na poprvé. Dobrý. Vypadá, že to je čistý. Nevím, ale... No tak, hochu. Hop. Tady nikdo není. Tam je dala na schvály a před monitorem. No, taky poslať na monitore bude. Oni mi tady dělají taky na schvály. Si to budu muset vzít jako to, ale to se moc daleko nedostanu. To vyřešit. Čuhaj, pojď čuhaj. Nemám hádka. Ty jsou tady? Je? Jo, tam. Teďka jsem koukal na chat. A já to vezmu asi jako monstrum, ale nejdřív si dojdu do té hápka, protože zpátky se nedostane. Tak pojď, už skoč, kde seš? Z toho jsem high. Oj. No mě stejně zasáhne. Ale přestane flešit. Jak si to mohu dát na záda jenom. No. Poslal další, že jo? Jo, ty kráso ten nakl. Tak, ale to nebyl on. Já to leznu. Buď je dám, nebo zase půjdu tady odsaď, no. Ty kráso! El Caso! To je divný maso. Tam je jeden. A já... Mám zase procento. Tyhle, tam byl druhej. Ne. Už zdechni. Ano, to je na potlesk, vážení. Potlesková místnost. Tohle taky ne, tohle taky ne, tohle taky ne, tohle jo. Tak. Oni tam stejně naběhnou, že jo, i když jsem ho sundal. Jo, mám dostatek zdraví zatím. Jo, já si zatleskám taky, už jsem si zatleskal vlastně. Pojď. Počkat, až tam naházej ty granáty a tady není pořád někde se schovat, že jo? Oni o tom nevím. Prečic. Já už si sebral půlku hápka. Ale ne, že by si šli pro mě. Tak jo. Tady to jde.
Doufám. No já na ně nevidím. A nevím, kde je. Vopšouka bych tady potřeboval vyndat. No, tam pak naběhne jeden. Tak, hurá na ně. Kurňa. Ale nevím, jak mě můžu dostat odsaď, jako. Není? Tak. Je tady jeden. Já se nechci proměnit. Proměnit se zpátky. Zmeťoure. Tak. Prosím, ať jsou všici. To jsou granáty, ale já mám strach. Já mám strach. Jak se tam dostat dál? Ty vole, ještě tady někdo. Mě tam nepustí. Mě to postupně doplňuje, no. Takže tohle bychom měli, teďka tady běhnu. Hele. Je. Já mám radost. Máte taky radost? Co? Spodem? To je blbost. Tady není kde. Ukazuje tudy, že mám jít. 5 granátů bych měl. Když to rozstřelím. Počkat. Bude jinudy. Na to přijít. Pátky to rozhodně nebude, to je jasné. Vždycky vás ženou kupředu. Proč já se nestřelil do tady ty bomby. No jo. Hele. Nežebří. To je jako příšera. Jako monstrum. Moc daleko. Ty kráso, el caso. Hola. Dobrý den. Já mám strach, abych... Já už musím zatím. Jo, zduř, Péďo. Nejsem. Kovácká munice. Kudy tam přes ty ulice. Tady to není. To tak. Se tady... Kde je hloupost, abych já šel tamhle tudy. A zase tam je žebřík. Tak ne. Zadní dveře na otevření. Když se dá slyst tady. Někde tady cesta prostě je. Jenom já ji nevidím. Učím sem, dál se nedostanu. A oni tady jsou někde. A do lávy skákat, to je hloupost. Hele, to je to utržený. A? Tak jo, Máca měl pravdu. Ne, tady jsou posily jejich. Tak. Ten žebřík. Kanon. Kudy. Tak do prčic, kde seš? Tam už to nevede.
Cože? No jo. Tipek, bake. Mám veselo tady. Fajn. Jsem si určitě otevřel nějaký boční dveře nebo něco. O. Kryt. Jste tam ticho. Nikdo se vás neptal. To je první cesta, co pořádně nebyla správa maskovacího zařízení, takže já budu mít nejspíš i maskování. Je dobrý. Ty krásu. Tak, pokračujeme směle dále. Ale kudy? Jsou zavřený dveře. Fuj! Prosím, záchytný bod by nebyl? Ne? Anger. I feel it coursing through my body. I'm becoming a pawn in a war between giants. My life, I want it back. I need control. Varování. To je co jako? Něco plácat z hlíny? OK. Já i půjdeme odsaď. Granáty nechcem, ty máme. Boing. Who's there? Kdo to je? To seš ty. I thought I was the only one left. Strčím kečup do I'll kečupu. open the door. Watch out. They're everywhere. Ahoj. Já musím ochránit toho doktorskýho. Tam mě už šlape. Tak, náboje. Jo. Gop! Prčic! Fanony! Potřebuji tam, ale... Mi to dobilo. Pěkně se mi zdá, že tohle není hra. Skoro radši přebijem. Já to nemám. No, proto. Ty chceš hrát, jo? Aha, to nejde zničit. To je taky super. Wow. Kuličky v létě. OK, no. Tak to bude hop nebo trop. Počkej! Jo. Tohle přesně. Pojď. Mě to zabíjí přes to sklo, no. Jo, takhle, oni jsou tam vojáci zatím. Dobrý. A jdem na ně. Who's there? I thought I was the only one Kam left. to mluvíš? I'll open the door. Watch out. They're everywhere. Trošku divnej, ale dobrý. Vyklidit nepřátelsky, vyčistit prostě. Okay. Vyšlo.
tohle pro mě nic není. Jo, je. A dejte co? Ne. Tak se budu muset vrátit určitě sem, ukázat mu něco. Tak jo. A pojďte si, čáci. Au. Všecko zatím. Tohle vypadá dobře. Ale to ostatní se mi nelíbí. Mě nesmějí vidět. A tamhle. Nechcem, to se dobrý. Tak, ticho buď. Tak kdybych viděl na tamto... v tom sedí. A... bych se ho zbavil. To je jenom jedno dělo. Jedno matku má! Kurňa do komína. Dobře, dvě věci, co musím udělat. Poskenovat to tam, což nevím, jak se mi podaří. A pustit to. Prostřelím to, nebo to neprostřelím? Co? Aha, no mi to bude ubírat, ok. Tak. Seznám uskladnění min, výroba. Dělej! Další nevím jako co to. Asi zpátky za doktorským. Ne, teďka by to šlo ho sundat. Možná. Budu dobrý. Tak, jedno dělo down. Ups. Druhý, teďka jsem safe. Vypadá na děla. Fuck! Co? Potkaď! Zezora? Pryčic. Se mi nelíbí. Ho ztratil, kde seš? To si dělaj srandu, seš na 40 ran, nebo co? Z medu? No? Ježiš, zase jsem ho ztratil do prčic, to je taky skoupa. Neutíkej. Ty 4 rány. No stejně budu muset sundat taky tak, že jo? Si počkáme, on tam snad běhne, ne? Je mimo hrady. Tak pojď. Máš ty kousek nahoru? Soustředění první ligy! Do prčic! Ach jo. Tak znova.
Who's there? I thought I was the only one left. Nestačil jsem se transformovat. Kecej a pojď, dělej. They're everywhere. The intruder and the turrets. Hoši, a polipte si šos. No, oni mě zčopli dolů. Ty kráso, báso, El Paso, máso. No ty nechci, proč se k ním točím. To je tvoje světluška. Světluška. I'll open the door. Watch out. They're everywhere. Vidím, že tady jsou ještě normálnější lidi, jako. Tak. To bych měl. Brokovnice není dobrá. Takhle. Ty kráso, tak ten granát fakt čistí, když se hodně dobře člověk trefí, jo? Mě to zabilo. A je mě to nuda, já se nemůžu teďka dostat dál kvůli takovýhle ptákovině. Who's there? I thought I was the only one left. I'll open the door. Watch out. Pokračuj doleva, jo. Já vím, ale tak pohni. Tomu to trvá, jako kdyby si utíral zadek nosem. To je super. A už mě ta pasáž nebaví, jako. Okay. Vůbec sebral jsem ty náboje tady? Nesebral. Takže, rychle to oskenuju, zkusím se vrátit zpátky, doufám, že se mi to poštěstí. Oni o mě ještě, no teď už o mě vědějí. Au, víte, že to nebolí vůbec. Já to nemusím skenovat. Co děláš, brdel? Tak, zůstaň v klidu, jo? Dělej! Kurde! Tak. 10 nábojů mě stačit nebude, no, snad bude stačit tohle. Toto bolí, toto bolí. Ty hajzliku, jeden mrňavej! Who's there? Что вот это? I thought I was the only one left. I'll open the door. Watch out. They're everywhere. Prkotina, člověk se tady zasekne.
dost už, Joši. Auto bolelo. Tak do prčic už! To nevím, jestli tam teďka jakože vběhnu a dostanu to zdraví. To je sekere SOS. OS. A už po mně rozstřílí. Super. Stačí, aby mě jednou trefil. Seš. Jo, ne, tamhle někde, že jo. Tak. Jen tak najuknu. Jo, meme, sestřihni mě. Who's there? A to jsi zase ty. I thought I was the only one left. I'll open the door. Nekecej. They're everywhere. Kuka, máš to, no, přesně. By mohli přebíjet. Tak, náboje bych měl. Ale to je vždycky při zpáteční cestě, já to nechápu. To tak vezme. Nikdo nejde. Ahoj, skauti! Bych to aspoň nemusel přebíjet. Že ten mě vidí a nestřílí. Je divný. Je ten cipák. Ups! Já ho nevidím. Ne. No, a jak mě můžeš vidět, když jsem za stěnou? Aha, tamhle. Ty děla nejde, to už pak se asi poradím, ale jak se ten záchytný bod. Mě mají v merku, hoši. Kdyby to stačilo aspoň, že jo. Ještě někdo vyleze, ty vole? Už fakt ne, prosím. Je ten dědek. A z toho orgasmus. Co jsem měl udělat? Ne, dělaj si srandu.
To není všechno. Oha. No tak hurá zpátky do pekla. Já nevím, že tam není to oskenování jako. Teďka jako jak na ně vyzrajem. No on se tam kroutí. A zkusím pochcat. Asi musím tam. Je dosti vohůl. Když já teďka nevím, kde je. Tady. Zasah. Aha, on se to dá snipou rozstřelit, no. Tak to je dobrý. Co? Jsou nějaký psy? Jeden pes. Na. Ty vole, jako... Vážně, prosím. Já nevím, jestli mám jít zpátky. Chuligán! Zachraň vědce, tečka! Cože, teď jsem tam teďka před chvilkou byl. Tohle je o nervy. To je o... Vědec! It's clear? Good. Let's get to the security system. Ty, doprav vědce do kontrolního stanoviště. Okay, ale... Hej, nejsiš tam... Tak běž, ty tepláku. Harry Potter utíká rychlejc. Jak někoho vítám na Twitchi, ale zmenšil se mi chat, takže já to zkusím zvětšit. A nevím z jakého důvodu. Ne, nejde to zvětšit. A už. Ale moment. Zakary. Grome, já tě tam vítám na Twitchi. Jestli tam ještě jsi. Nepište velkýma. Zbytečně dostanete ban a numlock. Bezpečně, bezpečně. On tady si pobíhá, jako kdyby se nic nedělo. Vyhni. Vyhni! Tak neříkejte mi, že tady... Dobrá, já se tam dostanu. Tak. Nahrávka osobního deníku. Milý deníku, byl jsem v Perníku. Teďka jsem v Liberci a potom budu v Paříži. Hej. Hej. Já nechci jít dolů. Co? Hele, tady je nějak veselo, já jdu pryč. It's going to take me a while to get this door open. Once I have the doors, tak zavři ty dveře. any nearby alarms. Get in one of those turrets and cover me while I try to override this system. Uj. Zlikviduj nepřátelské jednotky. Dělaj si prdel.
O bože. O můj bože. A kdo ochrání mě, ty? Tepláku. To si dělá zem. Don't let them get in here. Hold them off with the turret. A jo, no. Žádný hápka. Vynikající. Tamhle jeden. To přeskoč aspoň. Ne. Ty vole, tak on je to mutant a ještě si ublíží, ne? Ne, já nechci nahoru. Chci po... Hele. Co? To už jsou všichni? Jsem myslel, že to nedám. Fuj, tajbl. Jo, pěkná tareta. To jo, to je pěkná, no. Jo, je teďka za doktorem. Doktore! Co z toho? Tady to je. Dveře otevřený. Thank you for the help. Jo, díky za malou pomoc. Are shut down past that doorway, so you should be able to keep going. Now that I have root access, I'm locking myself in Už nekeci, otevř to. Konečně. To je pravda. Redaktorský. Takže záchytnej bod po takové době. Tady. Ne. To nefunguje. Vážení, trošku se mi nějak posunul chat, takže malý moment. Jo, super. To by to mohlo být dobrý. Že bych se měl proměnit? Ne. Doktor mi neprozradil, jak se tady nakupují nový zdi a díry. A já bych řekl, že to bude takhle. Takhle ne, takže... Chvilku, vydejte, já to najdu. Aha, tady je nějaká výbušnina. Sebral si dynamit, správný, joch. OK.
Pip, pip. Jo, do toho musím střelit. Nebo co? Paráda. Tohle se mi líbí. Ale tohle se mi nelíbí. Dobrý, zatím ticho. To je ten skener. Bezpečnostní zpráva. Nějaký broky bychom tady měli. Ne. To je všechno? Jo. Kuchař je tady. Sláva, sláva, nikdo ti nepleská. Je. OK, tak pojď. Nebyl dobrý nápad. Bej. Tady potřebujeme za 3. Já to nestihnu. A poslední. Ty jako zdrháš? To asi ne, to by byla blbost. Je! To nic nedělá. Já se potřebuji transformovat a potřebuji hátka. A ty jsou pěkně v čoudu. Hoši! Dobrý. Ty nabít je tady, to víme. Tak ho použijem. Ano. Okej, uhni. Sůru do pekel. Dobrý vysavač ty granáty tady, to jo. Já co když střelím potom do toho? Já musím vymyslet. Ale do prčic. Tak pojď, krtečku. Moc dobře mu to neubližuje. Já nemám kam utíct.
Jo. Hej, nezdrhej. Tam nejde rozstřelit, to je super. Já jsem bez nábojů. Tohle mu moc neubližuje. Jak dlouhý je to stream, já teďka nevím. Jednou se mi to přerušilo. Ty vole! No tak nech mě. Já nemůžu ani k těm hádkám. Prči, co mě tady rozrakví? Vypadni od toho! To moc krát děkuju. Já umřel? Nebo já jsem to dal? Asi. Doufám, že to druhý je správně. The vessel is nearing completion. Your death would be a waste of my time and a tragedy for your kind. The future stands before you. Enter the void to come into my world. You have made it to the Ascension. Witness what you have long feared. Oni mu narostly další ruce, vážení. Můj svět. My world. A moje Franky. Jo, takhle, tak to je Green. On se chce jenom hrát. Ale to bylo fous. World annihilation. Is that what we deserve? I don't think so. It's my turn now. To finish the deal. Send them a message they won't forget. Sedí nebo seti? Jo, to bylo jako nepříjemný. Hele! Kde to jsem? Lol. Ne. Dobrá, no. Teďka co? Ahoj, Joši. Já vím, že chcete svůj jenom svět, že nikomu nechcete ublížit. Počkat, kam se stavujete? Počkejte. Dveře odemčený, to je super. Zdraví žádný, zdraví 1,5%. Humanoidi, oni je vytvořili, takže už víte zhruba, o co tady je. Jaká je řeč? Výdejna předmětu aktivována. Oh. No. Granáty. Oni si chtějí jenom hrát. Teďka asi musím jít zpátky.
A? Vykrásno! Okay. To je příjemnost sama. Ahoj Joši. Já jsem bez zbraně. Já to musím projít narychlo. Jo, ten je zničený. Ne? OK, to už mi to neublíží. Páně, jestli mi to vydá znova předměty, byl bych rád. Ale asi už ne. Hele, co pak to tady máme? Ale, co pak to tady je? Jej, kde je skener? Tajná odemčená. Složka. Dobrý. A co jsem si bral, to zdraví, že jo? Jej. Ty kráso. No já jim tam švihnu jeden. Takže já jsem na nepřátelské základně. Oni mě tady testují jak králika. To nechci znova skenovat. Tady nic není. Počkat. Jo. Seberem to znova. Škoda, že musím až k tomu stolu. Tak, a teďka se povděla, teda poperu s těma dělama. Vylezte. Vylez. Jo, tak jako... Ráda. Tohle by šlo. Ty granáty, že jo? Moc zdraví mi to nedalo. Já jsem myslel... Se tady sem nechce, vůbec se mi sem nechce. Tak. Brokolice. Ježiš, tam je další. Pěkně to žere zdraví, jo jo. A nelíbí se mi to zkoumání, tamhle bych řekl, že bude dělo. No, když lékáren tady je dost, no. Krysínora je taky super. Ne, není. Výtah používán. Výdejna předmětu aktivována. Co dostaneme? Já chci to maskování. Heleme se.
Mrázící doby. Co fuj? To je humus teda. A tam nechci. V téhle straně jsem nebyl, že ne? Hej, to je... Ježišmarja, co... Ne! Mám, že to vycuclo úplně všechno. Výzkum Hety. Heta teta. To bude ona. Tak, tady bych to měl. Dveře mě frustrujou, jako. Tak. Jsem aktivoval, tohle jsem aktivoval. To je dost velká loď. Jo, mě došly granáty. Hele, ufóni! Ty vole, tady je pokusný králici, no teda. Já s tím nemůžu nic dělat. Největší mozky než já. Ty krásu, vidíte to. Oni odesílají na různé planety. To je mi jasný. No ale tebe bych... narušení! Tak tady asi skončím. Čekaj, kde je to dělo? Pizza! Tak jedno je dole. A to tady udělám z toho kulničku na dřívi. No! Jau? Kolik toho tady je? Vylez! To není nic. Ničil jsem to. Au. Dobrý. Pojďtajble. Tak, co tady můžu udělat? Nic. Možná, že jsem neměl střílet. Co jsem měl transformovat. Nepřátelské pokusy. No, roztrháme to na kusy. A dál. Hele. Tak jo, já to tady mám zničit. Abych zabil tamhle toho. A do prčic. Invaze, aby vypadaly jako lidi. Aj. Oj, že jo, ty taky. Vítej.
Nic lepšího neumíš, jo? Kolik ti je? 5? To jsou ty další. Tak. Jo, tamhle seš. No, jasně, určitě. To zase někde praštil, ne? Jo, díky. Je nějaký máča. To je, kdy už se přestanou rojit, tyjo. Já musím zničit nějakou pole. Nikdy jsem svý děcko neudělal, nikdy to neudělám, blbečku. No jasně, a ty umíš aspoň posadit se na mísu, co? A na rozdíl od tebe tohle hraju poprvé, jo? Ty píšťo. Nazdar. Ej se a otravuj někde jinde. Tyhle, tak už se ukáž. Já to hraju na hard, tyž. Je nějaký easy. Ten set mě tady docela jakože prdí, no. No totiž už tohle podle mě bude finále skoro, že jo? Do toho pole.
Kurňa, mě nenechají ani přebíjet. Do pole nesmím. Ještě chvilku, no. Ještě chvilku, s touhle zbraní to nejde, s pozemskou jo. Tak jo. Musím to vyřešit co nejrychleji, ale... No ne, ten set pořád spawnuje. Dělej, už to přepí, nebo mě tu sežerou. Prčice! Já potřebuji hápka! Tak, už je spawnovat nebude, ale... Teďka vyřídit ten zbytek. Ne! Zuř historii. Nevím, asi je křápnutej. Trošku spadnu na hlavičku. Podle mě nic nedokázal a tohle jediný umí dokazovat. Já jsem si neprohodil zbraně, že jo, vůl. Ne, tyhle zbraně nefungujou. Jelej! A nepřepěj, že jo? Pojď! Pojď! Budou utíkat a budou utíkat. Já nemám hápka. Tady už nikde nic není. Bože. Nepřátelský pokusy. Pokusy mám se raz, že? Ach jo. Dobrá, no. Koupneme na portál. Na Gčka má to bude taky vyhodit. Nebej toho předtím, že jsem neměl náboje. Tak už by byli hotoví, hoši.
Pojď! Oni se asi poučili. Ty granáty možná fungují, ale nejsem si jist. Je to čaroděj! Neumí zpívat. Kdybyste náhodou nevěděli. Dělej! Zalez tam! Dělej, přebito! Hodí granáty, nic nedělaj! Dobrý, už je mrtvej! A já budu brzo taky. Vždycky neseberu háčka. Oni tady žádný nejsou. Krčic! To jsou ještě nahoře, hoši. Ty kráso, kokso. Jeden jedinej! Aspoň to tak zní. Nejsou. To nikde nemůžu najít, vážení. Zdechni! Ne, není jedinej. Prosím, pěkně prosím. Výdej léku by to chtělo. Výdej na předmětu. Já jedu, tak čauzíte razduř? No co? Ráda. Ale ještě z toho nejsem venku. Počkat. Teďka určitě... Granáty mám 2. OK. Pokračujeme zpátky nebo dopředu. To nejde. Dej mi safe. Nepřátelský hračky, budu mít novou hračku. Asi. Jak... Jo. Uh-oh. Aha. To mě sežene tady. Ještě je to vypustí. Seberem. Jo, další. Kde jsem to viděl? Abych řekl, že tady ty buňky jsou oni. Tady vypadá, že je výtah. Mě to předtím ukazovalo.
Není všecko. Cesta je uvolněna. Pěkně kecáte! Jojk! Kráso. Odkáso páso. A ještě tamhle jedna. Nebo dvě tu jsou. Jedna. Není to volný. Něco chybí. A tady poslední. Ty se rozmnoží. A já si na ně počívám zase tady. Pěkně žravý vodíky. No, ale se nechtěla vzdát. Aha. Kde je? Uj. Tady něco bublá, to nebudeš. Královský dělení nebude. To zapomeňte. Fuck! Okay. Já jsem to vcucnul. Ty krásu, co to tady mají? Jo, ale to bylo zatím. Cesta! Vzhůru. Kurňa, přestaňte množit. Pomoc! Všecko? Já nemám lehápka. Že tady něco je. To v dalších dveřích, že? Je. Se tam nechce. Nic jiného mě zbývá. Au, to se žralo. Tak jo. Mission complete. There's a calmness when you're in the presence of these aliens. But you'd be an idiot to trust them. Trust them. They like talking with gestures. I'd like to talk to them with this cannon. Sestup a pád bych to možná nazval. Joj. Najdi cestu přes nákladní oblast. Bude jednoduchý, ne? Neumřu ani jednou. Jako, jak to mám sebrat? Děláš si prču? Tak. Dobrý. Nějaký nový hračky. Au, mufoni. Tak. Výdej předmětu aktivována, takže zase lékárničky. Ne. Kde je ten skener? Spodní patro mapy. No to má i mapu. Ta loď je asi hodně velká.
nic. Ještě tak matoucí tady. Jak jsou pracovity. Takhle, hodnej na mě seš, jo? Spadnu, ne? Na naší planetě. A mi tady vůbec nepáčí. Dělej! Bože. Ty se ti mají tak dobrý štít. No nic, vážení, já to zkusím ještě jednou, když tak to pro dnešek nechám bejt. A půjdu se najíst a takové věci. No. Já bych řekl, že to pro dnešek stačilo, s tím se člověk u tohohle zasekne. Tak. Kdyby mi měl být zméťa. Tak, tohle se povedlo. Ale nesebral jsem tam to. Prdím na mapu. A to půjde i bez toho. Aha, tak já nezničím tamhle. Je to v kýblu. Andráš! Ale já si tady mám je pořádně schovat. Ty kráso. Dobrá, aspoň víte, co mě bude čekat příště. Rozkoumat spodní patro lodi. Dostat se do nákladní oblasti. Ahoj, co je to za hru? Kingu. Area 51. Hra je z roku 2004 nebo 2005. Je to hodně dobrý. Tady byl nějaký níper a jsi to viděl, že nekecám. A to, že to je starý, jo, dá to zabrat. Normální je maximální, jo, lehká, normální. Já to hraju od začátku na normál. Ethan Cole je hlavním hrdinou, který se snaží zachránit lidstvo a přijít s důkazama, co se vlastně děje. Jak je vidno, tak teďka už Enzáci ovládají celý svět. Ale ne hergot smíšená, ježišmarja. Děkuji moc. Ještě dneska bude určitě nějaký stream, ale z něčeho jiného. Nedostatečná, ale blbost. Koma hepatikum, játra ve zvědavě. Tohle vše. Samozřejmě, že v tom někdy v příštím nějakým čase budu pokračovat, ale nevím kdy. Nemůžu vám to slíbit. Já jsem dost hladový, jdu si udělat papáníčko. Díky moc. Pokud jsi neviděl první část, samozřejmě ji najdeš u mě. Jo. Já se to zahraju, ale oni... ne, vlastně oni to pokazili. To radši Dauntless a tak. Dneska možná budu farmit zase Dauntless, sbírat suroviny, abych... a doufat, že mi konečně padnou suroviny, že mi padnou vzácné, velice vzácné gemy na helmu a vybavení. Jako Fortnite, to už je e-sport a já nevím, jak to nazvat. Dauntless je super, to je něco jako Hunting, to je Monster Hunter.
ale Monster Hunter je placený. Dauntless, nebo tak nějak se to vyslovuje. Já tomu říkám Daunt. Nebo Dčko. Tak, placený není, pokud do něj nechceš investovat. No. Toť všecko z tohohle. Jo, bavil jsem se, potrápilo mě to. Bylo vás tady pár, jednou se to přerušilo, takže vlastně minimálně jednou se to přerušilo, tak záznam je i na Mixeru, na Twitchi. A tak zatím vzduš, mějte se.